úplně naskočilo, že tohle teďka by bylo naprosto ideální. Je tady škola designu, dělali se tady úžasné věci, nemají nikde prezentovat. Myslím si, že Amos Green je rozhodnut památník obnovit a pořád neví proč. Vy jste připomínala, kdo tady je zastoupen, co obvodu, když se ta obnova může týkat. Já bych se zeptala, jestli to taky někdo řekl do praxe. Protože ve chvíli, kdy se bude jednat o obnově památníku a jeho navrácení do aktivního života města, tak se nutně musí zasáhnout do dopravy, protože památník nebyl navrhován s tím, že před ním bude parkoviště a bude tady vždycky tyhle auty dobře. Ten obrázek se zbyl nás tím slovozíkem, které je naprosto dokonalý. Takové musí by to mohlo směřovat k tomu, že tady bude pěší zóna, že to tedy naváže na ten rozhodný prospekt. Každopádně, ale ta otázka co? Nevíme kde, ale nevíme co, a to si myslím, že je hlavní. Dneska říkáte, nebude to topení, nebude to voda. Dneska to topení je, dneska to voda je. Ano, voda je v přístavcích, ale je i tady. To není takový přístav. Je otázka, jestli chceme to vrátit k původní podobě, jestli je nutné se zbavovat toho, co sem bylo přivedeno, a jestli opravdu se chceme vrátit do té podoby, právě už se nebudeme vracet do té funkce. Funkce taky musí být jiná, nemá to být, já jsem přirozeně říkala, a to je Ankara, kam se vůbec povinně návštěvit. To by se tamhle domů nezasloužilo. Proč bychom se měli zbavovat i těch technických věcí, které tady jsou? Nebudou v tuších, nebudou v přístavcích, ale mohou zůstat tady v domě. A k tomu se dá odpovědět ještě dlouhé, protože mám na sebou domů, ale to nechce, protože jsem se nepřijela. Tady k tomu říkala asi navázala. Petr tam jako docela špatně datoval ty studie, které byly, protože ty už jsou z roku 34 a 35 už publikovány. Vrahura i podle vzpomínek jeho syna počítal hned s tím, že to bude nějaký, a tam to taky píše, že to je ideová záležitost, že to bude vstup do těch vyšších škol, do těch studijních ústavů. O těch se uvažovalo, i když se potom realizovali později. Tak vlastně už i v regulačních nebo v orientačních plánech od roku 35 on spojuje ty budovy. Já ty plány mám galerii, můžeme se na to podívat. Takže ten obsah neměl být opravdu jako muzeum a nemělo to být prostě nějak jako zakonzervováno. To mělo být takové ideové vstoupení těch studentů přes to letadlo, které nebylo jenom symbolem jako toho pokroku, ale také symbolem kříže v Bagurově pojetí. A mimochodem to letadlo bylo zmenšené pro ten umění. Není to přesně, který se musel opravdu jako přizpůsobit těm prostorům. Jo? Takže tam, jak kreslil ty zlaté žlty a podobně, tak do nich se to právě přizpůsobovalo. Což vím zase od leteckého modeláře a znalce letadel, že to nebylo přesně rovný útrs ve své velikosti. Jo? Takže i kdyby se to mělo vracet, ale mělo to být opravdu takhle, jako, že svým způsobem katedrála, kterou prochází jako filtrem ten student, aby věděl, že musí studovat, pracovat a zdokonalovat se tak jako ten tatíček zakladatel. Takže i proto si myslím, že v dnešní době, kdy je to ta univerzita, tak by to mělo mít nějakou náplň prostě, a už musíme si teda říct, jako já nespochybňuji to, že to má být zakonzervované v té podobě, ve které to bylo, protože opravdu přístavky v dnešní době, ale že ten vnitřní obsah jako by s tím měl nějak souviset s tou univerzitou a s tím, že si musíme asi říct, jestli teda chceme statický nějaký průběh té vnitřní podoby, anebo dynamický. Jestli teda to ti studenti mají využívat, jestli to má být živý objekt, tak pak si musí uvažovat o nějaké vnitřní elektroinstalaci, o tom, aby se to dalo využívat, aby opravdu i to zázemí pro toho návštěvníka bylo blízko a ne až na druhé straně na opačném konci. Což, jak jsem Petrovi říkala, jako architekti řeknou, že to je v pohodě, že to si užijem, ale není to v pohodě a ti návštěvníci vyžadují dneska úplně jiný komfort. A já jsem projela spousty galerii, byli jsme teď na Grantu v Německu, v německých muzeích, mluvila jsem tam se spoustou kurátorů a víme, že ten návštěvnický komfort vyžaduje, že chce mít ty publikace, které k tomu má, když tam přichází, že nepotřebuje chodit do jiného a jiného muzea hledat, kde vlastně k tomu najde materiály, že tam potřebuje mít toaletu, potřebuje mít kafe, protože se tam cítí jako potom opravdu, ale jako to je jako muzeum nebo galerie. Jo? Pokud to bude třeba živý objekt, tak zase i ty studenti tady musí mít zázemí pro nějaké akce. A to zázemí nikdo nepovolí pro to konání akce někde úplně na opačném konci, to zase my máme zkušenosti s pořádáním nějakých akcí.
místě, jo. Takže pak zase by to neměli to zázemí pro to, aby ten objekt mohl být živý a dynamický, jo. To musí být někde řešené buď přímo zatím, nebo prostě jako v rámci toho objektu. A podle toho, to jako, pokud si stanovíme to nebo to, jo, tak pak se může řešit s nějakým kurátorem, ale to může být třeba dům vědy. Tady máme nanotechnologie nové, je to postavené kvůli tomu obrovský objekt za 400 milionů, ale ti lidi jako v tom městě o tom vůbec nebudou nic vědět. Tam se to, tam bude nádherně probíhat nějaký úžasný výzkum současný a tady o tom nikdo nebude nic vědět, že tady jsou takováto pracoviště. Jo. Tak proč tady, tady jako bylo bezpovědní ústavek od toho, jak se vyrábí elektrika nebo jak se dělá, jak funguje vodní hlí nebo elektrárna, tak proč něco podobného v současných technologiích nepřiblížilo třeba tady? To je jako můj názor. Ne. Já jsem chtěl k tomu podotknout také jednu věc, možná to hodně, která vyplývá z nějaké novou osobou nasobenou zkušeností, která se také týká toho, že když jsme v roce 2008 tady spolu organizovali konferenci v Evropě moderní zvím, tak jeden z těch takových méně hmatatelných a méně dohledatelných zážitků, si absolvoval, tak byl jeden fakt, že jsem nabyl podezření, že s tím je městem diskontinuity. S tím, co Petr tady zhledal zase, co se postavilo, tak navazování na to je s postupem času čím na tím složitější. Ale to nic nemění na tom, že v případě památníku nebo obnovy památníku Tomáše Hudy je tady mimořádná příležitost najít znovu ten prvou počátek, který by tady mohlo být přítomný. A vízně do toho sedí provedení, které tady prezentovalo, nebo které tady už dlouhodobě prosazuje, je to všedečka. Znáte si to očištěné stavby, která sama o sobě vysílá dostatečně jasný signál, který zároveň ale napomáhá i zorientování pro toho Zlína, nebo obyvatele Zlína, nebo Zlína, nebo kohokoliv se řídí, že tady je přítomná esence Baťova myšlení a Baťova základu, který se potom propsal do samotného utváření města. Mně to přijde, že to je jeden druh nějaké velkorysého uvažování, který je tady k nutnímu, je důležitým způsobem znovu jakoby nastavující pro město. To není důsledné odhledávání, co všechno by se mohlo v tomto prostoru odhledat, jako spíš zpřítomnit některé ty základní myšlenky, které jsou se Zlínem spojené a úplně dostačující podle mě je očistit tu stavbu a nechat ji působit samou o sobě. A to, že se bude týkat asi ne ohromujícího počtu návštěvníků, myslím si, že... Vůbec nejde návštěvníky, ale to, že prostě jako, když se to má přizpůsobat na ideologii a myšlení, tak by to určitě nebylo, protože to zůstane prázdná budova, která bude jako ohromovat. Vidíme tady na pozici, že zaznívají ty teze, další se hlásil pan Valček, pokud je tato teze... Já jsem chtěl zdůraznit to, že si nemyslím, že bychom měli zohledňovat, co by si myslel Tomáš. Že my jsme teď úplně v jiné situaci, že my naopak jsme tady obtovali nějakým způsobem zkusili najít kořen Zlína. A ten kořen můžeme umístit sám. A to je hodně dobré potom pro další fungování města nebo nastavení. Jestli bylo něco typické pro firmu Baťa, tak jak já ji vnímám, tak je plánování, protože v polovině 20. roku je výrazné plánování a dynamika. A dynamika zpětně nevazby, čili nejenom vytváření plánů, například to, co ukazuješ ty, neustále s tím pracovali, s tím konceptem, pro ně to nebyla uzavřená věc, ale to, že ten barák zůstal do roku 40 tak, jak je, tak svědčí o tom, že sice něco vymýšleli, ale nakonec to vlastně sami nepřijali, to myšlenku, protože 35. roce jim nic nebránilo tyhle věci realizovat i stavěli, prostě hodali. A to si myslím, že vlastně ta cena komodita, ta dynamika, že to má odrážet, že to nemá být něco jako zacementovaného, ale odrážet prostě nějaký, ukázat ten vývoj. A pak mi to napadá ještě jedna věc, komu to má být vlastně určeno. A tak bych jenom říkal, že je to vlastně jedno, že si to prostě bude nakázat tu cestu těm lidem,
spíš zajímá to, jak vlastně dneska Zlín prezentuje to vaťovské dějství, říkáte kořen, že to lidi tady pochopí. Jestliže bude prázdný dům s letadlem a expozice v té podobě, jak je dnes, tak ten kořen nebudou mít šanci podobně pochopit. Protože ten Zlín vlastně nenabídne ten kontext, který by jim nabídne asi měl. Takže já si myslím, že by tenhle dům měl vstupovat i do nějakého širšího kontextu toho, co by mělo ještě ve Zlíně dalšího vzniknout k tomu, aby když návštěvník přijde do Zlína, podívá se do muzejní expozice, podívá se tam na vnitře, bude nějaký typ expozice a pak vystoupá na hůl a bude vidět, k čemu vlastně stoupá. A že bez toho ta funkce toho domu bude omezená. Já bych tam určitě si myslím, že to je důležité, aby tento objekt byl provázaný s dalšími aktivitami, ať už jsou to aktivity nebo galerie, jestli nebo univerzity. No. Ale co se týká vlastně univerzity, tak já jsem vůči tomu možná trochu skeptická, nebo vlastně, když jsme tady vedli kanceláře, kde jsme, který, nebo a známe taky ty školy, když jsme tam byli působili, tak jak fungují studentské akce a instalace výstav a vlastně, že to je vlastně nějaký život, který je třeba v nějaké fázi vlastně živelný a to třeba zůstává a tak, to přijde, že to jako tady v takové podobě mi to přijde trošku neskočitelné vlastně s tou budovou, která by měla mít vlastně, řekněme, pokud se k ní bude přistupovat, to bude se vlastně čistí a někam nějak se jako bude, a je to vlastně ten památník, který, a to bylo teď, že to není památník kůře Tomáše, Baťovi, ale je to památník budovy. A je to určitá podstava, jo, a vlastně a primárně teda má být tady zážitek křížské pocty vlastně z nějakého vyvrcholení, které je vlastně jako použití toho stavebního systému, který tady je. Takže vlastně ten zážitek by měl být primárně vlastně slovo a mělo by to mít tady nějakou tu náplň, co se týká právě toho propojování s tou univerzitou, která to zamýšlené, že to je součást nějakého, by to byla ta součást nějakého komplexu studijních ústavů, ale takhle to tady nefunguje, univerzita takhle vůbec nepřemýšlí, prostě její uvažování je rozdrobené a to rozdrobené uvažování, to je zase jako poté, by to jinak ani třeba navazovalo, bylo to postupňové, kdyby by to nutek, tak bych tam tak chápala, ale ne, já nemyslím právě o domění, že by to bylo jako pro výstavy studentů, nebo tak, já si myslela, že by to bylo jako něco v té formě toho studijního ústavu, spíše expozice těch nejnovějších technologií, toho, co by obohacovalo i ty studenty, jako navíc, jako nad tím, jo? Jako ne právě, aby my jsme tady mapovali univerzitu nebo činnost, nebo jim tady nechávali prostory pro jejich expozice, ale to, aby se tady připomínalo to, že tady byly světové vynálezy, že tady byla třeba, jako, že to byl Wichterle a podobné, že to byly osobnosti, které ovlivnily stavební technologii, ovlivnily paneláky, jo? Jako prostě cokoliv, co tady jako ten Zlín přinesl jako do toho obecného, jako do celé republiky, nejenom ta osobnost toho Tomáše Baťy, ale vlastně ten duch toho Zlína, zachycený až do současnosti s tím právě a přivedený do expozic, které jsou jako technologický park nebo něco takového, co dělají ve Vítkovicích a tak, aby to ty studenty třeba nebo někoho oslovovalo v tom, že tady se to posunuje někam dál i dneska třeba v těch technologiích. Já vůbec nemyslím, že by tady měly být nějaké studentské výstavy, jo? Kdyby to právě mělo být nějaká nadstavba. Ale tady zaznělo něco důležitého, co v podstatě ty rozvíjíš, tady se řeklo, že to má být podstava Baťovy, současně podstava Hroby, ty si přidala Vytrlého a možná to rozvíjet tímto směrem, já bych nepojmenovávala něco, co fyzicky existuje, aby se nám to srovnání nedostalo do hlavy. Další se hlásil pan architekt Vytrlého. Když jsem na začátku byla ta scéna z toho Jara Cimerman Legicí Špící, kdy on říká, jako milý Markone, nešlo by to bez drátu. A jakože když se bavíme o budoucnosti, tak za 10 let úplně zapomeňte na nějaký dráty a všechno, tady prostě všechno bude možné řešit úplně jiným způsobem. Jo? To znamená, a kdybychom přijali tu věc, jakože pojďme pomocí dostupných technologií zlepšovat tuto tu věc, tak tohle uděláme pasivní dům a uděláme z toho čtyřsko, jako prostě, ale jako úplně v klidu. Jako přece takhle bychom normálně mohli postupovat. To by byla ta metoda, o který jako mimochodem, pokud bychom se bavili o tom Baťově nenostalgickým jako progresivním způsobem, by to šlo přesně tímhle tím způsobem. To znamená, jako nevím, jestli vlastně tuto debatu
spíš mi připadá dvě věci, jenom chci říct. Myslím si, že ta, řekněme, ať to nazveme pětní obnova, jako vlastně ty věci, tak jak byla navržená, tak v mým pojetí, i když o tom jako nějak zvlášť jsem dlouho nepřemýšlel, si myslím, že nebrání vůbec ničemu z hlediska budoucího vědětí. Jako, je to určitě ten limit jako nějaký pro něco, se kterým se budete muset nějakým způsobem utkat. Všichni dobře víme, že nejlepší věci vznikají tím, že mají nějaké limity. Jo, jako, tak proč ne, pro Boha, zrovna ten limit jako toho prostě jako původního stavu. Jako, nemám s tím vůbec žádný problém. Já myslím, že to vůbec nic neříká o tom, co se v tom a jakým způsobem jako bude odehrát. Takže jako, bych se skoro přimlouval, že byste to tak jako řekla, ale já tu vzhodu úplně jako zatím teda necítím, že bychom tu čáru fakt udělali. A řekli, kdybych to řekl nejprovokativně, jak umím, tak bych klidně řekl, i když vůbec nevíme, co s tím barákem se bude dál dít, když ho můžeme zrekonstruovat. To si například myslím. No. Ale v tomhle tom pojetí, to znamená jako ne, že dokud nebudeme vědět, jo, jako jaký je vící náplň, tak vlastně nemůžeme pomalu ani začít, tak to vrátit. Ale řekl, pro Boha už to rychle zrekonstruujeme. Já nevím, vy mi to řeknete, jak bylo se ten zůstat, jo? Necelý, ne, já myslím, že ještě víc, ne. Stěhovali různé aktivity a my to dnes objevujeme, baťovská všestrannost. Takže to bych jako, to mě vyvolalo zajímavost jako jaksi reflexi. A pak je tady ještě drobné poznámky. Ten dům je sám po sobě hrozně krásný. Máme tady hodnotu čisté krásy. Měli bychom ji prostě jenom nechat působit. Jestliže člověk přijede večer do Prahy, tak svatý Jiří, svatý ví, co osvícené, hledíme na to, v Paříži hledíme na Louvre, no a ve Zlíně se bude hledět v noci na krystalický zářící hranbo. Já nevím, jestli to je 365 dní v roce, ale rozhodně pokud ta skleněná kreace bude osvětlena, tak z různých dní Zlína to bude, jako bylo Havlovo srdce na Hradčanech jednu dobu. Všichni vědí, že tam prostě srdce. Tak všichni budou vědět, že tady svítí krystal. Ta čistá krása je samo sobě hodnotou a už pro ní to udělejme. A potom je, ale říkujeme, ta krása je poselství baťovské, jako, tady se investovalo a z těch obrovských peněz, které se tady otočili a jsou dneska pryč, zůstala hlavně ta krása, když se zaplatil dobrý architekt, dobrá myšlenka a tak dále. Další věc, pokud je o ten samotný provoz, to je samozřejmě problém. Já bych řekl, co nabídnou dnešnímu člověkovi? Takhle lidi dneska žijou mezi Kauflandama a soukromýma bazénama a my nejsme schopni naplnit městské divadlo.
nelámme si hlavu, jestli naplníme tento dům. Asi úplně ne. Bude sloužit možná jenom nevelkému počtu inteligentního publika. Já myslím, že by to snad stačilo. Nebude sloužit samozřejmě 12 měsíců. Mezi listopadem a březnem bude nějaká strašná pauza, asi to budeme muset strávit. Jak vypadá listopad, říjen až březen u Švace Pepe? My vlastně tu roku oficiálně máme v provozu pro návštěvníky, kdy ty dvě hlavní návštěvnická sezona červené srpen, ale potom jako by ta vedlejší, a to je vlastně od toho konce března do začátku listopadu. Potom ta hrobka vlastně jako by není zavřená, ale je přístupná pouze pro objednané skupiny. Což by možná mohl být příklad třeba tady vlastně váš případ. Je to sezóní, jsou tam prostě sezóní. A já bych chtěl jenom navázat, víte, že ta náklad potom je samozřejmě problematická, a on to pan Švětěvská řekl bezvadně. Možná se budeme muset chodit cestou pokus a omyl, asi to na poprvé nepůjde. Ale řekl bych asi tak. Nemá smysl samozřejmě tady křísit nějaké baťovské jako relikvie. Ale řekl bych, co mě neustále překvapuje, je, že z toho baťovského ducha, toho nějakého neustálého přemýšlení, pořád se nám to někud vrací z republiky, z ciziny, pořád tam něco je. Asi není úplně snadné přiblížit ducha vynalézavosti, optimismu, dynamiky, jasnosti, ale možná, že by tady nějaký koutek mohl být tohoto typu, ale jako hravý, jo? Žádné nějaké vymyšlenosti, ale řekl bych asi tak. Co je, ten Baťa oslovoval různě, když se oslovil Rosmana běžícíma pásama, ale třeba Ludvíka Vaculíka oslovil decentralizovaným řízením, že každá dílna si rozhodovala o sobě, že tam byla velká osobní pravomoc. Jo? A mě dneska oslovil Baťa Vytečín, za rok po jeho smrti bratislavský bývalý primátor napsal v jednom článku 12. opakuje, Baťa byl mužem zdravého rozumu. Dneska ten zdravý rozum je strašně potřeba. A kdybychom do toho koutku pověsili Baťu se zdravým rozumem, možná by to bylo takový svěží zastávka, že by někdo tím barakem procházel. Ne, myslím, páči, stále už úplně. Ale řekl bych, nějaká ta myšlenka, že Baťa řekl naraz, musíme rozdělovat zisk. A nebo kdo si cestí krátký život prodlužuje? Lidové, filozofické, proč ne? Takže možná, že by tam pro ten rok mohl nějaký koutek, aby se ten Baťa připomenul jasnýma, řekněme, střehlbitýma myšlenkama, tím zdravým rozumem, který nepřestane nikdy působit. A jinak by tam mohlo být něco volného, a to by chtělo možná toho kurátora. To znamená občasné, neobvyklé akce, které by předali lidi. A poslední věc, jaký má ten barák akustiku? Lze tu provádět hudební produkce? Jestli ne, tak zaostaneme za Schwarzenbergskou hrobkou, kde budeme dělat koncerty. To mě mrzí. Disco není rezonanční materiál. Pan Artike Gebrián. Na dvě poznámky budoucnosti, myslím si, že se to ukazuje teďka všude ve všech různých školách, že všichni trpíme stejným problémem, a to je to schopnost soustředit se, protože na nás prostě útočí obrovský množství vnějších vlivů ve formě nových technologií, médií a tak dále. Nevypadá to, že by se to v budoucnosti nějakým způsobem rychle zlepšovalo, vypadá to spíš hůř, že jsme jako nucení jako se potýkat jako s obrovským množstvím věcí. A mně prostě připadalo jako jenom to, že opravdu se tady člověk ocitne sám a má možnost se soustředit, protože tady jako najednou má ty vnější vlivy odfiltrovaný a jako naprosto souhlasím s tím popisem, že tady zavíře tučí krásu, takže si toho jako stále všichni jako schopnost všimnout, tak to k němu nějakým způsobem dostane. Tak to pro mě jako má velký význam. A jedna věc, ale v tom se může říct víc. Přece tady existuje fantastická audiostopa, jako to znamená jako jeho projevů a názorů a myšlenek, jsou to hodiny a hodiny, že vlastně těchto těch dochovaných věcí, které jsou fantastické. Málo kdo to jako slyšel, jako málo kdo to slyšel jako i v nějakém prostě delším časovém úseku. A to je přesně ta neviditelná věc, jako se kterou se tady dá bez problémů pracovat. A nemusí to být ani ve formě koutku, to prostě vyfasujete dneska bezdrátový sluchátka, a když je budete chtít, tak s tím nebudete chodit. Jo. A nastavíte si intenzitu toho, co chcete slyšet. A najednou to spojení toho, že slyšíte myšlenky, jako vlastně, které jsou orientované v budoucnosti a zažíváte v nějakém prostředí, kde na konečně můžete slyšet. Tak přece jako, co může být víc, jo? Nebo jako, takže je spousta věcí, a znova se opakuju, žádná z nich podle mě není v konfliktu s tou vlastně pětní schránkou. Paní, co
vlastně máme zproti toho odhledat čistou krásu, kterou ten dům má, protože ta čistá krása je opravdu působivá. Mně připadalo dopoledne z těch vystupování, že se jednám to, jak jsem přivést lidi, aby teda vystupovali ten kopec, jak je přivést do prostoru, který je mezi policií a gymnáziem a všechno dál to nic dalšího není. Ale v tuto chvíli třeba, když jste mluvil o čisté kráse a o akustické stopě, tak mně se vybavuje třeba Lincoln v památní vyrušení, kde není vůbec nic, Lincolnova socha. Je to přístupno 24 hodin denně, je to krásně nasvíceno a je to neustále plno lidí, kteří tam přichází tedy za tou jednou osobností, která má význam nejen v tom městu i v té zemi, což tady se pohybuje třeba v krajském rozměru, ale myslím, že i v celostátním rozměru. Říct si, že to třeba obnovíme jako budovu, která bude rekonstruovat. Já nevím, jestli tady byl v době, kdy památník byl vybudován, tak jako režim je otevřeno od dnu. Jestli to tady nepadlo. Jestli to mělo tenhle ten charakter, že ráno může přišel budovník na odnovu učet, nebo jestli to třeba otevřít tak, aby kdykoliv. Neříct si léto, zima, ono tady v létě bude možná mnohem lepší lidí než zimě. Myslím, že ne, čili v tom skleněném objektu by se okolo se o těch zimních, o těch večních dobách mohlo na odskoru vrátit. Ale dobře, obnovit to v tomto charakteru, volně přístupno kdykoliv a ukáže se, jestli se ti zmíněné a ty návštěvníci zmíněné v tomto cestu najdou. Jinak říkáte, že nebyla tu elektřina, tak když to vás mluvilo, jo, někdo bude řekl, že nebyla. Svítit to musí. Ne, jenom bude to. Svítit to musí. Svítit to musí. Ale ten mě třeba to Lincoln přichází úplně jako rovnice tomu využít. Symbol pro město, kde už jenom ten objekt a to, komu je věnová, stačí sám o sobě. Žádná další návrhy. Tam jsou tedy citáty, kde tady mluví, ale na skon. Už možná ten nějaký to už jsme tady tak měli. By byla možná. Paní architekta Resová. Část a chodili jsme tady denně nahoru, tak ono to a ta pozice toho zeleného travnatého pásu, kdy pravdu zbíhá ten les do středu města, tak když se tohle jsme vlastně vysávili dívat z dnešního pohledu, jak se budeme třeba se dívat na město, jako jak ty vnímáme, nebo vlastně z toho architektonického, tak jako pro mě to znamená, vlastně tak já to čuji, takže to je to místo, které opravdu má to sklidňující místo. A vlastně to dění, to zůstává takové to aktivní, to je vlastně továrně, která prochází nějakou proměnou, vlastně, a to, ale vlastně, když člověk stoupá směrem nahoru, a jak stoupá tady po tom zeleném pásu, tak už to samo o sobě vlastně jde od toho centra města, kde někam dobrý, prostě jsou tam posekačky, jak to není třeba úplně plno. Třeba tady budou nějaká dobová dráha, jo, ale to je pak otázka nějakého vlastně třeba práce s odsloněním a vlastně to práce s okolím, která mi přijde velice důležitá toho vlastně památníku, toho, co bude těsně vedle něj, to je nějaký plán, co je pod ním a to, co bude potom nájdu, tak jak to vlastně bude fungovat. Vlastně to, co se tady podaří, jako třeba to vědomě zakrývat, nebo vlastně prací s nějakým průhledem do zeleně, nebo naopak jako zelení, kde se pohledem jako do domů. Ale to v zásadě pro mě to je to, že vlastně i ta cesta nahoru, to funguje jako nějaké zastavení, vlastně ono to má až takovou jako obdobu, když člověk jde tak, tak jak píše přibývá cesta, když vlastně stoupá. Jo. A tady se ještě doplněné o nějaké hlavice, které vydejí třeba chybějí, to tady jde domů, ten jsou těžké, takže bych si rád někdy spočinul. Vlastně. A to, že když z toho města vyjdou až sem nahoru, tak to právě to místo toho klidu, které by tady mohlo být, to je myslím, že to nejcennější, co by to budova mohla vlastně takhle jako poskytovat v rámci toho, že to je tak, jak fungují vlastně památníky nebo hostely, vlastně to vyhledání nějakého místa, které je výhledem toho strávení toho času,
někde s výhledem na město, ale možná tady si to zařícovat sami, anebo vlastně podpořené nějakou kulturní akcí, ať už je to, jsou to zvukové stopy, nebo řekněme nějaké světelné, nebo video, které chce vystávat. Já bych měl taky takovou osobní zkušenost, to jak vlastně se pořád jakoby obáváme toho, že tady bude prostě ten baráž bude prázdný a nikde se nepřijde. Já mám zkušenost, že u nás jako přes léto, když jako je vlastně na těch výstavách tak jako šmrtlo, že tam moc lidí nechodí, tak mám dojem, že tak polovina lidí, která jsem přes ty prázdniny, speciálně přes ty prázdniny přišla, jsem vlastně, když třeba přišel k nám na výstavu, tak ve skutečnosti přišli si prohlédnout ten barák. Jo. Takže my vlastně jako nezačínáme od nuly. Ten barák je v této podobě neutěšený, kdy není tím krásným krystalem, má potenciál vážet na sebe prostě pozornost lidí. Takže když my s tím barákem něco uděláme, tak si myslím, že tenhle ten potenciál se z několika nás jenom sám na sobě. Pane, prosím vás, neříkejte slovo barák. Dům. Já se omlouvám, ale už na to slovo barák, teď to má pejorativní význam. To má opravdu stavba, která se to nezaslouží. Já se omlouvám. Omlouvám se, jsem zraňoval vaše city. Ráni, to gromo bylo velice nosné, čili když tady byly expozice, nepřicházeli lidi primárně na expozici, ale byli se dívat zejména na to, jakým způsobem je ten objekt vybudován. Ano, velká část lidí prostě jsem přišla vyloženě s problémy. Ale mimozdický pětí. Protože to byly jako mimozdický. Ale návštěvky. Na druhou stranu nebylo jich málo, jo? Jako nebyly, proto to říkám, že jich jako nebylo málo. Zlá, která tady vlastně taky pobývala kolik tři roky? Tři roky jsme pobývali. Vy jste měli tu zkušenost, jako kontrolovali jste, jestli jsou zlíčky nebo nezlíčky? To jsme nekontrolovali, se přiznám, ale jako v době, kdy vlastně Gladia se přestěhovala, tak tady jako ta návštěvnost tam, že byla větší, ale neustále někdo na nás zespoň zvonil na zvony, že se chtěl podívat do vnitř. Je možná fakt, že to bude víc jako mimozničí. Jsme tam vlastně posílali. Jo, jo. Ale já si myslím, že je důležité to, že ten objekt má obrovskou sílu, že je opravdu, je to vlastně zhmotnění všeho, je to zhmotnění Bati, je to vlastně zhmotnění všeho, co se tady ve Zlíně stalo a je to vlastně geniální stavba, která má opravdu parametry, o kterých Petr Šepička mluvil v Masle přednášce. A já to vnímám stejně asi jako ten kolegyně Jitka, že to je i ta podsta Gahuru, jako architektury, protože je to vlastně vyvrchol toho, co se tady vytvořilo. Takže si myslím, že bych se ani tolik jako nezabývala právě na tom náplní toho, co se tady bude dít, protože si myslím, že ten dům má takový sílu, že ten život se tady najde. Já musím říct jednu věc, že si strašně vážím toho, že město vůbec organizuje třeba takovéto workshopy a kolem toho už byla řada aktivit, které se seznamovaly nejen veřejnost odbornou, ale i běžnou s tím, co se s tím památníkem asi bude dít a dává v podstatě šanci té komunitě se k tomu nějak vyjádřit. Já se na to dívám tak trochu baťovský, že stejně jednou někdo bude muset rozhodnout, jak to teda bude. A jestliže využijete tady těchto našich názorů k tomu, tak to bude jenom dobře. Já vidím jenom dvě polovy. Všichni, co tady sedíme, tak buď tvrdíme to, že by tady měly být nějaké aktivity, anebo tvrdíme, že by tu neměly být aktivity. Mezitím je ta část, která umožňuje dělat něco jakoby v průběhu nebo nepravidelně. Což si myslím, že je jedna z možností, která se dá využít. Dle mého soudu by mělo město co nejrychleji teď rozhodnout, třeba už po tomto workshopu, že se to zrekonstruuje do původního stavu, s tím, že dá tady možnost, aby některá z institucí, městská instituce, hledala další nápad. Bez tohoto rozhodnutí se neposuneme z místa. Přestože se už někde napsalo, vím, že se napsalo, že se bude rekonstruovat, ale nikde se nenapsalo, že se bude rekonstruovat do původního stavu, tak, jak to bylo. Už sedíme k tomu asi po třetí. A to už jsme se dostali, že to je, se to tady dobře.
Nevím, jestli to bude mít nějaké návaznosti, třeba pokud se podaří získat evropský projekt. Jestli tam bude vyžadováno to, aby tam třeba byla nějaká náplň nebo něco. Jo. To nevylučuji. Jo, že někdo to po nás bude chtít, když se vypíše nějaký program, tak tam budou takové specifické podmínky, které budeme muset splnit a třeba znovu se budeme hledat něco. Ale pokud bychom se do toho měli nutit, že za každou cenu získáme peníze z Evropy a budeme muset tady s tím udělat něco, co nám ten projekt bude trošku jakoby kormidlovat, tak budeme mít problém. Proto bych byl radši, aby se to udělalo co nejjednodušší cestou. Vždycky rád v debatě, když se pojmenuje nejhorší možná varianta. A myslím, že bylo dobré, kdyby zazněla. Takže myslím, jako vozovka nejhorší, aby zněla takhle. Město Zlín ze svých vlastních zdrojů investuje desítky milionů korun, nebo kolik to přesně je, prostě do, řekněme, pětní obnovy, plus bude muset každý rok utrácet nějaký peníze prostě na běžný údržby, prostě spojený a opravy prostě s domem. A nepřijde se vůbec nikdo. Ani jeden člověk. A myslím si, že i tehdy by to bylo cenu dělo. A vlastně by bylo dobré, kdyby to takhle bylo pojmenované, jako kdyby bylo jasné, že i tahle nejhorší varianta. Že to, a teď prostě třeba můžete mít jako opačný názor, že v tom případě to za to nestojí. Já myslím, že v tom případě to za to stojí. A i když prostě si myslím, že to vůbec nenastane tato varianta, tak bych ji klidně položil jako tu nejhorší možnou a řekl bych i s tím a tím do toho chceme tak patit. Možná jsme se posunuli v kousek dál, ale ještě jednu poznámku k tomu, v jak jiné situaci se Zlín ocitá v tomhle chvíli. Jinak je to, že není zase až tak dramatický důvod sem dohledávat nějakou náplň s ohledem na to, že řada institucí už se tady rozvinula, už si našla svoji roli a má svoji funkci, třeba v tomhle ohledu, aby dokázal mapovat historii, ukazovat důležité aspekty Zlína a zároveň ukazovat, co Zlín by mohl dokázat v budoucnosti. Ale druhá věc, která tady je, tak je velice intenzivní proměna Zlína, která v tomhle chvíli dochází. Myslím si, že je celá na místě bude připravena mít tu politickou velkorysost k tomu, aby se vytvořil nějaký kontrapunkt vůči tomu, co se ze Zlínem v tuhle chvíli odehrává. A to, ten kontrapunkt může být právě tady nahoře v podobě toho památníku. To je, myslím, proměna areálu, výrobního areálu, ale myslím, že všechny ty pozitivní momenty, které se Zlínem se v tuhle chvíli tady spojovat, jako je třeba Garbův prospekt. To je třeba i ukázka toho, jak se dá aktivovat veřejný prostor ve Zlíně, který myslím, že se velmi komplikovaně do té doby definovalo, ale tohle je třeba příklad, jak se dá oživit celý ten pás až k památníku Tomáše Martíka. Já jsem zároveň trošku vzala mě zpátky, ale já jsem z Batovský rodina, já jsem zvyklaná k tomu, že vždycky se pak někdo zeptá na to, kdo to bude udržovat, jakých peněz a proč. Mně se líbí, že Zlín o tom nepřemýšlí, opravíme to, zrekonstruujeme, je to potřebné. Ale opravdu se na to nikdo nikdy nezeptá, opravdu nenastane ta situace, že možná k čemu to je dobrý. To je jediná moje obava, protože sleduji, že dnešní doba i institucím, které jsou vrcholně kulturní nebo neziskové, tak se najednou mě ptají, kdy se nesmí dělat. Tohle je prostě trošku obava z toho, mně to nepřijde jako hrozná varianta, Zlín to obnoví, Zlín to bude udržovat, protože to pravděpodobně nebude vybírat vstupné, tak mě bude zajímat, kolik se mluví lidí. Že? Důležité je obnovit to jako symbol, ale dokáže Zlín udržet tuto situaci, nepřeváží tady ten duch, který ovládá naši společnost, stejně jako ty miliony podnětů, které přicházejí a nevítá se, a k čemu je to dobré. To je jediná moje obava, že k tomu dojde a pak to musíme. Tak se to strašně sám kdo vyhraje? Jsou určitě myšlenky, které jsou na stole a mimo jiné rezonovaly během věda, než dám slovo panu Hruškovi a potom panu Kulturovi a už panu Debianovi, tak jak bych
teď to malinko jakože zastavila, protože jsme si vlastně řekli několik dost zajímavých myšlenek, že vlastně probíhá modernizace města, které všichni vnímáme jako moderní. A že by tady mohlo vzniknout zajímavý kontrakt s tím, že bychom památník Tomáše Bati vrátili do té podoby z roku 33, čili vlastně do jakého si kořenu, který tady pojmenoval už někdo z debatérů, jak jsem si prostě po Adifrhávala. A současně paní docenta Sedláková říká, ano, jednou se někdo zeptá, kdo platí náklady spojené s tím užíváním objektu. A u oběda vlastně rezonovala tato debata mezi primátorem a mezi náměstkem pro kulturu, protože oni samozřejmě to vnímají zejména po té finanční stránce. A ta debata byla shrnuta asi takto. Chtějme na to takové peníze, aby se nás nikdy nikdo nezeptal, co jsou jaké prosím. To jsou takzvané nefondové peníze. Chtějme na to peníze nefondové, ale já zase ze zkušeností z jiných projektů říkám, chtějme na to fondové peníze, protože pro ty fondové peníze budeme muset přesně pojmenovat, co v tom objektu budeme dělat a budeme muset garantovat udržitelnost těch podmínek. Čili se nestane, že by ten projekt, který třeba velmi klopotně někdo vymyslí, někdo záhlu, někdo rozstřílá, jenom by tomu, že se změnila politická rada. To je jenom pro debatu, aby to zazní. Takže to je vás. Tady jdeme přece na to, že tak radši se zví. Měl zhodnout než na tom, že památnice zpravit, protože je to památnice. Já to doufám. V tom já vidím záděl, tak jako tady pořád tu debatu odpouvá, že to je přece to jádu, ten kouřen, a jestli se nezhodnout na tomhle, tak vím není. Tak už nevím. A jak Adam říkal, že nejhorší varianta je, že se nikdo nepřijde na to, protože se dostal mimo ze městského zkušení. Já si myslím, že horší varianta nastínil Pavel Vatov. Že se budou hledat zdroje nějaké a přizpůsobí se kompromisním prostoru, aby se na ty peníze sáhlo. A to je podle mě ještě horší. Já jsem to myslel do pozorování nejhorší varianty. Že tohle je věc, kterou já pozoruju dost často, že se sahá na evropské peníze, co se udělá na klíč. A pak vlastně to třeba tu funkci vůbec neplní, nebo ta funkce je úplně nesmyslná v tom daném místě, protože vůbec neodpovídá tomu, co to dané místo potřebuje. A to je nebezpečí těch Já bych řekl, tady jenom takovou provozní poznámku. Odrazím se od toho, co řekla paní Maršíková, že ta budova prostě má sílu a že lidi přitahuje. To je její vlastnost pozitivní. A pak je tady pozitivní vlastnost liňáků, kteří prostě by v sobě měli vzbudit optimismus a pozitivní vztahy a naučit se s tímto sedbelné zón. To krásným domem žít. Radnice udělala velice pozitivní kroky v tom, že vyhlásila program oživené náměstí. Taky je to snaha komunikovat. Zlínáci chodí všude možná na to náměstí, až už je dokonce i pošta, protože ještě méně, a radnice tam už druhý rok se snaží. Výsledky to má. Jestliže se radnice a my ostatní si naučíme používat naše náměstí, používat těžiště pod Kaštany. Jistě se naučíme používat také umění památky Tomáše Bati, můžeme to nazvat, jak chceme. Je to náš úkol. A třeba za pár roků se podaří, že Zlínáci budou brát při svých promenádách automaticky památky. Chválím radnici za to, co dělá náměstí. A povzbuzuju, aby to tež udělala za 3 roky tady. Smysl, ten řád, který tam byl, a ne prostě les, že tady je tady a
i to musí působit s tím jako vůbec celou tou stavbou, musí se to řešit. Že? To je jako není jenom ta samotná budova, kterou tady najednou budeme mít implantovanou v tom běžném provozu, který je tu dotečka, jo, a která tady tím pádem ale zase jako moc jako tak nebude fungovat, protože tady bylo prostě jezdit ty auta, člověk, když sem dojde, přes ně přejde a tam to zelení a tím prostě tak jako nebude mít takový ten pocit tomu, že stoupáš, jo, jako k tomu vrcholu. Ale jako souhlasím s tím tématem, že v tom průběhu toho času se ten Kahovův prospekt výrazně změnil. V době toho založení vlastně ten památník fungoval jako součástí nějakého stavebního souboru, zatímco s postupem času se z toho stal budova na konci průhledu. A myslím si, že jakoby určitě jako první krok, který bude dlouhodobý, protože není možné to prostě setnout tu zeleň, by se mělo přistoupit k tomu, aby vlastně se znovu dostal ten památník do té polohy, které by to znamená, že to je jako součást nějakého stavebního souboru. To jako si myslím, že určitě by bylo dobře. Já bych teda opravdu znovu zopakovala tu otázku toho dopravního řešení, protože to považuji tady za rozhodující. To bylo katastrofální všechno umění a to je katastrofální i dneska, možná tím, že tady dneska nejdu umění, tak ještě tím spíš ta auta se domnívají, že to je jejich prostor. Auto, když si jednou zvykne, já schválně říkám řidiče, ale auto, když si zvykne, tak už se pak nevytlačí. A tímhle já jsem potřeba se můžu zabývat. Má-li to mít ten charakter, jaký to má? Já jsem chtěl jenom krátkou technickou tomu poznámku. V té studii vypočítáme s tím, že se předovat samozřejmě parkovat nebude. Že se naopak na místo, kde se dneska parkuje, posune ten průjezd a před památníkem si zvykne asi 3 metrový chodník široký, který by vlastně vytvořil. Já bych si myslela, že mezi zeleným prospektem, že zelený prospekt projde památník. Kudy pojedou auta, to bude jejich prospekt. No, to má svoje historické souvislosti, kde ta komunikace tam samozřejmě nadvěrá. A existují samozřejmě různé varianty opravního řešení celého města, které by asi dovedly si možná poradit s tím, že by třeba parkán kousek nebyl, tak bych to asi spíš prošel nějakým znížením rychlosti a tak dále. Prostě by skutečně, když člověk křiží to pětní místo nebo významné místo, tak by se tam choval trošku jinak v tom autě a parkoval tam. Ale myslím si, že prostě ta komunikace tam patří a že bude-li ten skvěle dopravdu se nějak vyvíjet, takže by to nemělo být jenom proto, aby se tento kousek prostě vyřízl. Vy z debaty toho magistrála v Praze, že jste na kolem Národního muzea najednou tu náma i zahloubíme, aby náhodou, jo, a jsou na to taky různý názory, jestli prostě to odřezává vás vlastní náhodosti nebo ne, ale jsou jenom úplně jiných interpretátů. To mi zatím není opravdu zase tak natížené a je spíš důležitý, kam směrovat ty lidi na parkoviště a tak dále, a to na to všechno ale spíš, aby přicházeli prostě tou městskou krajinou. Ale parkování se doma s tím nepočítám. Já bych se zase dovolila takovou glosu, aby z nás vlastně to řešení těch vnějších souvislostí příliš nezaměstnalo. Aby jsme se vrátili zpátky k tomu, proč tady sedíme. Čili v mé ideální představě toto společenství by mohlo přinést jakousi skřivou myšlenku, se kterou by si potom ten úřad dokázal podrávat při přemýšlení, jak najít nějaký udržitelný provozní model pro tento objekt. Čili zkusme se oprostit od toho, že tady máme úplně neudržovanou, nebo ne aspoň tak udržovanou městskou zeleň, jak byste si představovali. Zkusme se oprostit od toho, že nám prostě tady jezdí automobily, ale opravdu se koncentrovat na to, že vlastně přicházíme do nějakého očištěného objektu, poukazujícího na baťovské kořeny, na minulost, zkusme se prostě do něj myšlenkově přenést. A každý možná by mohl vyslovit přání potom dopolední, potom co jsme spolu strávili nějakou neformální debatu, tak každý by mohl možná vyslovit přání, co on by si představoval, co by na něj tady mělo zapůsobit. Slyšeli jsme vlastně, jaké si to usebrání
ten prostor a jeho prázdnota, ten prostor pro vlastní myšlenky. Nechci to úplně jako tady udělat z toho školku, ale bychom to vzali kolečkem. A potom bychom si třeba dali přestávku. Já to cítím tak, jak se o tom mluvilo už minule, že vlastně začít opatrně. To je možná to nejdůležitější, říct si, co tady rozhodně ne. To by možná mohl být ten vstupní regulativ pro město, že by si město nadefinovalo, když už teda začne dopravu, tak co rozhodně sem nepustí, tak jako když se založil lesní hřbitov, byly přísné regulativy na to, jak to má vypadat rok, protože my chceme ten hřbitov mít tenhle rok. My se seznáme se zlínskou problematikou. Přesto jako si myslím, že pokud tady má být památník Tomáše Bati, že by ten učení něco bačovského být mělo. To znamená, že samozřejmě je hezká myšlenka toho, že tady budou třeba nějaký, řekněme, didaktický programy pro vysoké školy nebo střední školy, to je jedno, ale podle mě prostě jako švarcemberská ruka patří od potřeba Švarcemberku, tak to památník Tomáše Bati by měl toho Baťu nějak připomínat. Volně navážu, já myslím, že ho bude připomínat ta stavba, už jenom jako z toho důvodu, kde je to ten nosný skelet, který je jako jediný vyplněný tou nenosnou částí. Což teda, já myslím, že by bylo docela fajn, kdyby třeba zaznělo aspoň od některých lidí, že já si myslím, že to je nejdůležitější důvod zvíně. Nevím, jestli je to jako úplně, jako jestli na tom třeba existuje zhoda, nebo jestli je to úplně jasný. Pro mě je to úplně jasný, jako, ale o několik tweet jako, zatím jsou ostatní. A počítám do toho 21, počítám do toho prostě. Pozice je tak jednoznačná, bylo dobrý, kdyby to zaznělo. A chtěl jsem doplnit tam, jak mě se Vláková říká, že jako, až se někdo zeptá, jako, doufám, že se někdo zeptá, protože to by byla ta politická pozice, kterou já bych chtěl hájit jako proti veřejnosti. Plýtváme tady peníze na odkaz na naše vlastní. To je prostě to, co tady dělám. Jo? A nebude to vydělávat peníze, protože prostě památníky nevydělávají peníze. Ne? Jako to je, kdyby prostě helpu vydělávat peníze. A to znamená, jak nastavit udržitelný model, udělat tuto kapitolu v rozpočtu, že prostě každý rok prostě z rozpočtu odchází tolik peněz na to, aby ta věc byla v perfektním stavu. Jo? Protože přece jako ta určitá její dokonalost. Prostě, to je samozřejmě nákladný se s ní přiblížit a ještě stejně tak nákladný je jí držovat dlouhodobě. A jenom poznám k tomu okolním prostředí, já si myslím, že se k němu že se mu nemůžeme vyhnout. A myslím si, že to je samostatný téma, velmi důležitý téma, který se bude řešit podle mě ještě další a další roky. Tam věřím, že to bude velmi obtížný na tohle získávat ty peníze i politickou podporu na vlastně úpravu jako něčeho, kam moc lidí nechodí a nebudou moc jako vnímat, že stojí za to jako se tomu tak věnovat ve vztahu kvůli tomu památníku. A tam to bude opravdu těžké. Ale jednou větou neumím si představit, že by pětní rekonstrukce tohoto památníku nějakým způsobem mohla zablokovat budoucí rozvoj tohoto území. To znamená, neobracejme ty priority. Když ten dům jako se pětně opraví, tak přece ještě pořád můžeme s tím kdykoliv cokoliv udělat. Tak to postupujeme tím naším jako tohleto metodou a neobrácí. A ještě napadla jedna věc. Tady vlastně jakoby zazněla ta, když se tady bude nějaká návštěva, když se tady lidi budou hodit, já si myslím, že budu. Já to beru teda ze své zkušenosti. My jako Třeboňský zámek jsme v centru města. A jelikož to centrum města, tak tam tolik lidí nepřijde, protože do restaurace půjdou, řekněme, do muzea, když už půjdu nějaký památkový objekt nebo prostě něco zajímavého pro ně kulturního aspoň vidět. A půjdu prostě do toho okolí, ale do toho zámku už tolik nebudu, protože už to je to centrum města. A oni to, když přijdou z toho náměstí, oni ani vlastně nezjistí, že jsou na zámku. Když to tady vlastně ten památník je krásně postavený, je nahoře. A je to jako by třeba další srovná, který je Rožmberg, který je na kopci, kam se prostě ty lidi musí vyšpat. A už prostě něco pro to obytou. A když tam prostě přijdou a když to uvidí, že to je ještě krásně postavený, tak sem přijdou dovnitř, protože se sem prostě přijdou podívat. A je to prostě výhoda, když by ten památník opravdu byl třeba v centru toho Zlína nebo jeho okolí. Takže podle mě tady je to úplně ideální místo. Mně osobně by se ještě líbilo, kdyby se nevracel k nějakým expozicím, k jakékoliv minulosti, nebo jako předvádět tady něco, co bylo, nebo takhle.
mi by se líbilo, kdyby si člověk mohl jednou za rok nebo za dva provést nějakou intervenci, kterou by udělal někdo, ať by to byl výtvarník nebo to byl muzikant, ale nějaký vstup nějaké osobnosti z oboru, tak by k tomu prázdnému prostoru on přistoupil. Ať to bude, když si vzpomenujeme třeba Tate Gallery, jak si pane Míňové semínka od Ai Weiwei prostě, nebo opravdu jenom prázdný prostor a sluchátka s nějakou muzikou, jak to bylo při otevření Ostravě Trojhalí nového, tak myslím si, že takovéhle jako jemné vstupy do té budovy, koordinované, by byly jako taková důstojná, jako důstojný obsah. Já jsem úplně stotožný s tím, co tady teď padlo, a já bych k tomu měl, že moc bych si přál, kdyby se podařilo tady udržet tu koncentrovanou sílu myšlenek, která tady je už zakodovaná, a jakékoliv ředění v podobě koutků, animačních programů. Samozřejmě pokud je všude, tak můžeme dát, ale každé takové ředění tomu může velmi uškodit té síle, která tady může fungovat. Technickou poznámku ještě doplním, naprosto souhlasím, co zaznělo, že to pro většinu lidí bude šok, a já myslím, že to bude šok i z té velikosti, že se nikdo nemůže představit, jak ten prostor dát. Protože všichni jsme sem chodili na ty koncerty jako prostě do tmavého jako prostoru menšího, že jako prostě prvního věcí a věmím. A ten dům bude působit prostě čtyřikrát větší. To bude prostě naprosto nepředstavitelný zážitek. Bude určitě to, že nemáme strach z volného velkého prostoru budovat. My neumíme už cítit prostor, tak jak ho uměla 20. a 30. leta, která dělala exkluzivní vnitřní prostory. My prostě neděláme hudby. A vždycky říkáme, k čemu to má sloužit, a tenhle velkolepý prostor nabídne neskutečný zážitek a možná právě ta velkolepost prostoru. Já bych se všechno dala za to, aby bylo bez letadla, aby to bylo opravdu čistá architektura. Tak dále jde něco, co změní tu budovu, ne památník Tomáše Bati. Pořád prostě šíleně nějak jde proti mysli památník Tomáše Bati, zvlášť ve vztahu k Batilově a k tomu, co prostě nějak se památník nestaví. Stavba, která bude opravdu oslavou, připomínkou, možná oslavou města v té jeho aktivitě. Stavbu, která tou svojí ojedinělostí lidi přitáhne, že jsem budu chtít chodit, třeba se tady budu chtít i vdávat, že něco já vím, třeba. Stavba, která bude fungovat pro všechny jako přitažlivý bod. A na městě, tedy na představitelích města, bude, aby tu stavbu v téhle podobě udržela, aby nikdy nebude řekl, že bude patřit tomu námětu. Pro nás je to náročné, komplikované a tak. Ale asi ta její prostorová velkorysost je dost neuvěřitelná, protože ten prostor nám řekl, že bylo to vlastně půlka Tatra, a jenom jedno podloží, a to lenší podloží. Čili to bude zážitek, vrátil se schodiště do toho tvarníka, který nejenom pro zvoně, prostě pro veri. Já myslím, že se sem pak může jezdit prožít tenhle ten prostor, který asi nabízí malá hodně a pak už nic. Úvaha o prostoru jako takové. Podařilo se nám zbavit se úvahu o funkci, která by měla být praktická, která se zaplatí. Já doufám, že se to dá věřit, ale trošku tomu devkoutku nejsem se teď jistá. Tak by to bylo fajn. Ale já bych se tady přemluvila ještě k jedné věci. Začnu trošku odjenom. Na Šumavě byla různá zařízení, která používala vojáci, která už dávno přestala fungovat. Ta zařízení byla nějakým způsobem vybavena. Tekla tam voda, byla tam kanalizace, šla tam elektřina, na některá šla odpojená. A když je pak armáda musela opustit, protože pro ní nebyla potřebná, tak na řadě míst udělala úžasnou věc, že všechny tyhle ty technické vymoženosti zrušily, protože pravděpodobně chcete to v přírodním stavu, tak dobře dostanete tady stavbu, kterou můžete mít jako rozhlednout, ale není to ani voda, ani elektřina, nic. A teď se to tam služitě zavání. Tady prostě je to k tomu, aby třeba s tou vodou a s tím vybavením, které tu je, nemusí být podobně, ale
Neměli bychom mít do toho rychlého stavu památníků, měli bychom i tohle se tady brát, protože ve chvíli, kdy tady bude muset někdo zaměstnán, tak aby vydal dveře, aby vydal prostor, případně vysvětloval něco v prostoru, tak ten člověk tady bude muset mít zázemí a ten zaměstnanec ho nemůže mít 80 let, která může pak zamkne po tisíce dolků přijdu. A to bylo přesně to, co by tomuhle domu strašně nesvědčilo. Nenadarmo asi byl profizie šokovaný k tomu stavbu, protože ona je v podstatě malá. Jako říkáme, že je to velkorysý prostor, ale je to malá, velmi malá stavba, která působí jako velmi velká, což je zvláštní. No, jako, já si to věnoval, když jsem vydělal tenhle model, který k tomu byl potřeba do toho původního stavu, takže vlastně je to malá stavba. Jako, ale byl ohromený tím prostorem, byl ohromený, protože tehdy to byl, ten fakt to čistý prostor, když to tady nasvádáme ty artefakty, které jsme viděli na těch fotkách. A mně se teda, jako, protože jsme pracovali skoro 20 let, vždycky nejvíc ta galerie líbila, že byla úplně prázdná, že? Jako ten prostor. Jako tady je to takhle bylo asi nejposlovější, takže to, že teda pokud to stojí město, že bude úplně čistý, bude úžasné. Jako z toho zadání, které jsme tu měli, jsem chápala, že by se nějaká větší náplň měla najít jako varianta, pokud to město neustojí, jo, tak jako, ale teď můžeme vyjít odsud jako závěr toho, že teda čistý prostor bude ten úžasný prostor. No, to zadání bylo formulováno jako příležitost pro nové sdělení, no a to sdělení tady postupně definuje. A jsme teprve před přestávkou. Větší zážitek pro mě tady byla města na Jiřího Valocha, která se odehrávala pouze na zemi a ten prostor byl nahoře prázdný. To byl pro mě největší zážitek tady, když jsem tady, co jsem tady vlastně zažívala té budově. A když bych měla říct, co bych si přála, tady, aby té pouzosti byla úplně skvělé, když tady budu provázet nějaké studenty nebo nějaké zájemce v umělecké architektuře a navštívíme autentický průmek, kde budou být lidi zážitek z toho malého prostoru, z té husté zástavby, těch spletitých políček a stavařím tak a teď se bude podívat a přijde sem, tady projdu někdo, my prostě vystoupáme a teď tady budou mít stejně lidi zážitek úplně jiného druhu, který bude jako zřejmě silnější, stejně silný. A prostě to jsou ty pro mě tady ty taková to z toho autentická, vlastně to vlastně v tom momentu vlastně. Tak přesně, jak jsi řekla, vyjádřete své přání. Já mám přání tříbodové, aby tento bod, tento dům, tento objekt vyjádřoval poctu, krásu a myšlenky. Tyto tři věci minimálně, aby tam byly a hlavně, aby to bylo co nejdřív. Tak zaznělo vlastně už skoro všechno, nebo všechno. Já mě jenom zajímá opravdu, na co se máme těšit. Určitě si myslím, jak bylo řečeno, že by do toho prázdného domu mělo jednou za rok vstoupit nějaká činnost, akce, podívaná. Já si myslím, že by to mohlo být třeba třikrát, nebo čtyřikrát za rok. Krátká třeba týdenní akce, která by ten dům prostě pravidelně by na sebe upozornila. A ti lidi by si nejednou zhradovali, jak říkám, dvakrát, jak třikrát. A mohlo by to být toho stylu, že prostě půjčíme si jednoho Rubense, a tady ho vystavíme, říkám, no, samozřejmě, půjčíme si někde něco, co je unikátní, a tady to na chvilku prostě ukážeme. Ale myslím si, že pokud by to mělo být vyskladné, že jednou za rok, tak by to chtělo opravdu něco jako kurátora, manažera, někoho, kdo by se o tom malinko staral, protože jako nechat to na náhodě, že jednou za rok nebude něco splašíme, nevím, to by měl trošku z toho strach. A ještě jednu věc, mě by strašně zajímaly ještě ty hudební zvukové poměry. Já jsem byl strašně překvapený, do Baťové lidi všichni chodí, že prostě je tam na dálce, ale chce si půjčit knížku nebo chce se tam podívat, jo. A když jsem pak tam seděl v té hale a na čtyřruční klavír tam někdo hrál, tam je tak bezvadná akustika, to tak úžasně oživí tu místnost a znásobí to pocity. Kdyby se našla nějaká hudební forma, která by byla uplatnitelná v tomto domě,
tak by to ohromně rozšířilo možnosti jako lidského komunikování. To je všechno. Je to přání. Ale jste... No tak, kdybych měl říct se přání, tak je to hlavně to, aby se tu věc podařilo dotáhnout do konce. Ať, aby to proběhlo co nejrychleji, ať už to bude čistý volný prostor nebo prostor naplněný nějakými aktivitami. A tady zaznělo z vícero, že to je nejdůležitější tím ve Zlíně, ale já se bojím, že tohleto si kromě nás, co jsme tady jako uvědomuje v tomhle městě, málo kdo a uvědomuje si to i málo kdo a stotožní se s tím ne všichni, řekněme, jisté politické reprezentace, takže asi důležitým úkolem je přesvědčit o tom, ať už prostě rady města, zastupitelstvo a především jako ty občany. Protože samozřejmě budou se ptát, k čemu to bude sloužit a kdo to zaplatí a budou říkat, zda to není příliš velký luxus pro to město mít prostě prázdný prostor, ať už nám ty jeho estetické parametry mohou připadat jakkoliv úžasné a ten jeho odkaz pro město. Takže pro mě já vnímám jako nejdůležitější úkol, řekněme, pro tu politickou reprezentaci vůbec přesvědčit sama sebe a ty občany, že proč je to tak důležité tady ta věc. Takže přání je, aby památník byl přesvědčivý? Já se můžu připojit k těm přáním, které mluvili o tom, že nejdůležitější na tomto domě je ten prostor. Takže aby to, co se tady bude odehrávat, jakože nepochybuji o tom, že se tady něco odehrávat bude, tak aby to nebyly věci, které ten prostor té budovy vyplní nebo zaplní, ale naopak nějakým způsobem akcentují, učiní viditelný. Já na to asi navážu. Spadla spousta myšlenek, které jsou se týma naprosto souzní. Ale to, co mě napadá, tak je právě asi to, co říkal pan Mílek, že bych si přála, aby ten dům nebyl vnímán v nějakém regionálním měřítku, ale to bylo vnímat nějakém širším evropském světovém politickém. Takže to bych mu přála asi nejvíc, aby to nebylo vnímáno tak, že to je ten, který je tady ve Zlíně, ale by byla opravdu pochopená jeho hodnota. Paní doktorka Michalíková. No, já bych si přála, aby to bylo místo, kde člověk bude moct zažít něco jako posta Tomáše Baťovy a bude moct být inspirován touto osobností, jeho myšlenkami. A strašně se mi taky líbilo, to, což tady zaznělo, aby to byla stavba, jejíž návštěva člověku, jak si rozezvučí takové věci, jako je velkorysost, krása, optimismus, ale taky prostota a osobnost. To je zvíjící. Pane Chytejče, tečka? No, myslím, že nebudu co dodat. Já možná z té debaty malinko, a nejenom z toho mám pocit, že a to bych té stavbě přál, aby jako nám dovedla navrátit nebo nabídnout, aby pochopit, uvědomit si prostě smysl věci, protože když se bavíme teď skoro hodinu, nebo čtvrtě hodinu, jak mám pocit, že se to sklidňuje. Když na začátku vlastně si to tak vždycky do téma všichni obsahávají, tak je to hrozně rozkříštěné. Jo? Já se nedivím těm lajkům, že budou mít třeba problém si na to zvykat, protože vlastně ani my tady jsme koncentrovaní a přitom o tom hledat, co víme. A trvá to vždycky chvilku, než si to sedne, než vlastně si všichni uvědomí ten smysl. Takže já bych si přál, aby ten památník jednou pomáhal lidem. Jako hledat úplně ty základní smysly věcí a být. To je asi důvod, proč se to pořád tady. Dobře, děkuji všem, že vlastně vyjádřili nějaké přání, co by v tom památníku viděli do knihu. Ještě vyjádřit, ale já jsem ještě něco zapomněla, abych totiž jako si hrozně přála, aby si při té příležitosti někdo taky vzpomněl na toho architekta Gahuru, což je to nejvíc, protože to je totiž tragédie.
série, protože já jsem teď prováděla několik stavebních škol, nikdo z nich vůbec ani to jméno neznání neví, že nějaký architekt tam bude existovat. Je to jediný architekt, který v podstatě postavil město v Evropě a nikdo o něm prostě, ani na těch školách se o něm nikdo neučí. Jo? Takže toto je pro mě takové osobní vnitřní přání, protože takhle... Takže si myslím, že se o tom něco někde učí? Co? Dobře, ale aspoň jim, no tak já to vím, že já ty školy provádím, ale to neví ani ti učitele, že? Protože tak jako, aby, ale jako prostě přece jenom jako to je továrník, dobře, jako ty továrně, že to tam mám patě, ale je to jeden z továrníků, kteří byli po světě. Ale prostě Corbusiera nebo Frank Lloyd to zná každý, ale jako město nepostavil. Jo, ale prostě od Damurovy já chci mě to už vůbec, to ví jenom ti nadšenci, se pohybujeme v těch, jo, ale už to neví ani studenti architektury, bohužel. Takže i tady toto by mohlo být jako prostě jedno ze zadosti učinění, že aspoň věděli, že nějaký Damur postavil nějaký dům tady, jo. Já jsem za to moc ráda vyjednostavila, já bych si dovolila vymlat si 15-minutovou pauzu, ve které budou mít kolegové z magistrátu možnost s váma rozvíjet třeba nějakou myšlenku, co je nepadla. A za 15 minut bychom se vrátili zpátky ke stolu a ještě bychom pokračovali nějakého oblace závěrku. Pochování tam vlastně dole v Pěti, že to bylo tak, jak jsem o tom mluvil. A
takže se to vlastně vztahuje k jednotlivým členům teda té rodiny i k samotné historii rodiny, i k samotné jako historii teda toho Schwarzenbergského rodu. A poté vás odvedli vlastně z toho prostoru, který je vlastně takovým místem jako poslední hlasy rozloučení v tom standardu, tady je toho projektované, tak vás odvedli do té kluby, do té krypty. Do krypty, do krypty a tam vlastně dostane se kla a nechává se posoubit toho diskopisu, tak přibližně dobře. Tam se popisuje vlastně to místo té krypty, jakým způsobem vlastně oni vybudovali, že tam je teda ten kanál, který vlastně pomáhá, aby vlastně tam ta vlhkost v té kryptě nezůstávala. A potom jsou tam vlastně zároveň popisování, teda, že tam je z těch 26 krví, jednotlivé ty osoby, které jsou tam pochopené, ti mrtví, kteří tam, že poslední tam byl uložen v roce 1921. Takže já myslím, že pro takovou tu případovou studii, jako jak může fungovat objekt, kde je minimalizované to kvůli zázemí, takže to stačí. A důležitá je tam samozřejmě ta osoba původce, se kterou my tady ve Zlíně na těch objektech nemáme až tak velkou zkušenost, protože většina expozicí je budovaný pro samostatný návštěvnický provoz. A v mé představě, když jsme s panem Ekstrichem Šedičko vlastně procházeli postupně ty studie a v představě nějakého provozního modelu, já si nedokážu představit, že objekt, který má působit tu svojí monumentalitou a čistotou, tak jak je to zatím na to tady ta všeobecná shoda, že by dokázal působit bez nějakého úvodního, velmi krátkého, intenzivního výkladu. Což je ta osoba kurátora, jak bych skoro řekla, osoba nějakého vypravěče. Tak, to je úvod na druhou polovinu. Bych vám moc ráda, kdybychom na závěr té druhé poloviny byli schopni sformulovat nějakých 5 až 6 bodů, na kterými se dokážeme shodnout. Myslím si, že 3 jsem schopná formulovat i hned a další možná doformulujeme později. Jednak z té první poloviny bylo jasné, že všichni by si přáli obnovu toho širšího prostředí památníku. V tomto okamžiku bych asi řekla ponejvíc obnovu Gahurova prospektu. Zatím je to nějaká pracovní teze. Druhá věc, všichni by si asi přáli utlumení dopravy před památníkem Tomáše Bati. Taky dejme tomu, že to je pracovní teze. A třetí, že nikdo nepochybuje o tom, že se památník Tomáše Bati má obnovit do původního stavu. Tak a teď se vrátíme zpátky teda k tomu, že jsme v tom původním stavu. Každý jsme vyslovili jakési přání, co bychom v tom původním stavu chtěli najít, až se sami vydáme na to místo. A teď si zkusme jakoby definovat cestu, jakým způsobem se k tomu svému přání dostaneme. Čili zase bych se chtěla dostat s vámi do jakéhosi rozhovoru na téma, co pro to můžu udělat já, co by pro to měli udělat ostatní. Je to srozumitelně nadané téma debatní na to. Takže jaké, to zadám to jinak, co by mělo udělat město Zlín pro to, aby vám splnilo to přání? A dobře, a proč to něco nechcete udělat vy sami, když už jste strávili tady jeden celý den? Takže co by mělo udělat město a co bych mohl udělat já? Začneme s panem architektem. Nemáte kompetenci v tuto chvíli v rukávu asi nejvíc. Tak to je vůbec nešanství. Jestli tam je kompetenci. Co by mělo dělat město? Nemohlo? No, tak já budu asi pokračovat v tom, co dělám, budu přesvědčovat. Budu tam ochotně naslouchat. O tom, co jste slyšeli už. A město
Já mám vlastně docela dobrý pocit z toho, že město v tom je partnerem i přesto, že se mění jeho politická reprezentace. To je jeden z mála, památník je jeden z mála objektů, kterým se zatím vyhry takový ty zbytečný turbulence, že jedna politická reprezentace něco udělá, ta druhá to odsouhne. Mně se vlastně na tom zatím líbí, byť tehdy bych taky představil, že to mohlo být daleko dál dneska. Ale to prostě má své důvody, že to tak není, ale zdá se mi, že už myslím snad třetí, nebo kolika ta reprezentace politická jako kontinuálně v tomto navazuje na to, co udělá to předtím, což mě připravil, co dobře tím. A jsem vlastně ochoten v té debatě pokračovat nevkoliv dlouho, pokud ten partner v podobě toho vlastníka toho objektu tady bude. Výborně. Pokračovat v debatě. Ale taky to udělat. Ono se strašně dobře radí těm druhým, takže Pavle, já bych tam poradil to, co si poradil vlastně sám, že musí politická reprezentace sama to téma koupit jako celé. Alespoň teda rada, když už ne celé zastupitelstvo, aby to dokázali prezentovat, že to je teda náš úkol a jeho chceme vykladat. A pak si myslím, že bude hodně důležité a asi dost obtížné to dobře vysvětlit veřejnosti. To, co my jsme si tady vysvětlovali dneska celý den a přijali, tak to samé vysvětlovat neustále veřejnosti. A to si myslím, že v tom asi může každý jeden z nás taky trošku pomáhat. Já bych si doporučovala, aby ten postup byl obráceně, aby se například začalo s přesvědčováním veřejnosti. Aby to nebylo tak, jako, že rada něco veřejnosti chce předložit, spíš aby to šlo jakoby, nechci říct naopak, aby to mohlo jít souběžně, ale řekla bych, že ta veřejnost zároveň chtěla bude důležitější, aby věděla, proč to vlastně ta rada dělá. Aby to nebylo jenom úkol, který od naší skupiny odborníků předložila, a pak bude dávat dál veřejnosti, aby ta veřejnost věděla, že ten dům je zajímavý, kdyby z nás znala z koncertu, znala z výstav, dál zatím třeba být v tom prázdném stavu, vysvětlit, co se tady chystá, k čemu to sloužilo, k čemu to má sloužit, a jít jako do druhou straně. Přesvědčovat o tom tu radu, ale současně tu veřejnost. Protože může se stát, že rada to vezme za svý a pak jí to veřejnost ohlásí o hlavu. Což by bylo takové. Den otevřených dveří jako takový. To bylo nějaký den otevřených dveří s nějaký aktivitou tam tady ukázat, co tady byl, možně k čemu by mohl sloužit a vzbudit tuhle diskuzi i mezi lidmi kolem, protože samozřejmě lidmi z města, protože se lidmi jiným stát než tady. A to chápeme jako architekturu, jak to vnímat o ní. My si myslíme, že to jako všichni ví, ale je to jako změňat jako samozřejmě, ale oni už dneska ne. Jo, jako a jsou třeba překvapení v té expozici tím, jak ten druh umění vypadá, ale to vlastně bylo něco, že to byl nějaký památník, to už ti mladí to vůbec ani neví, že? Mě zaujalo jako ta představa, že tady že pozveme lidi a oni se budou vyjadřovat, vzpomněl jsem si... Ne, tady se nebudou vyjadřovat, ale jako aby vlastně viděli lidskou stazí, jako, jo, jako nestal, oni víš, že to něco zavřeného tady. Jsem si vzpomněl na tu akci, co byla na zámku, že než jsme ji opustili, než jsme zámek a prostory zámku opustili my a muzeum, také město uspořádalo vlastně takovou, jakoby, nebo snažilo se uspořádat debatu s obyvateli a v magazínu Zlín byla nějaká anketa, přímo na zámku se odehrálo minimálně nějaké jedno setkání. Ale ty, kde se teda jako občané měli jako vyjadřovat, co by si tak představovali, že by na tom zámku bylo, jak by to fungovalo. A myslím, že ten výsledek, že to dopadlo tak víceméně mírně řečeno rozpačitě, že ten výsledek byl jako nepoužitelný. A proto si myslím, že touhletou cestou bych já osobně nedoporučoval jít. Spíš než veřejnosti se snažit nějak budit zájem o ten dům, bych možná spíš připomínal to jméno Tomáše Bati, které je asi jako šířej známé.
spíše věřím, že se dají lidé přesvědčit na to, že Tomáš Bata je pro Zlín důležitý a vlastně velice málo pro tu jeho memorii je tady uděláno. Že možná to by byla spíš ta cesta, než se snažit nějakým způsobem propagovat nebo dělat prostě nějakou promotion tomu. Já bych chtěla upozornit, že v Krajské galerii vládne velmi demokratická atmosféra, jak to vidíte. Jirka Peňotka Michojnová, potom pan radní Stojar, potom Měnice Kuslova. Já bych chtěla říct takovou svoji osobní zkušenost. Existuje hrad Bečo, je to autentický středověký hrad. My tam už pátý rok, není tam nic. My tam pátý rok děláme komentovaný projekty pro veřejnost, které jsou úzce zaměřené na historické hodnoty. A to je vám neobyčejně krásný zážitek pro mě jako pro průvodce. Ty lidi tam přijdou takovou tmavou situací a říkají si, pro boha dobrýho, co tady budeme hodinu a půl dělat. A pak je nemůžete dostat. Pak je nemůžete dostat. A já vždycky, když tam jako si říkám o svých hodnotách, tak se stane občas, že tam někdo pro studenty vykládá něco o stavebně historickém průzkumu, o očetných tělese. A tak bych se vůbec nebála toho udělat jedno otevřený dveří, kde by různí odborníci vyprávěli já o povrchových úpravách, pan architekt o analogiích, pan z archivu o archivních dokumentech. Zkrátka já si myslím, že každý odborník dokáže číst úplně jiný příběhy v tom samém baráku. Je to účastný barák. A nebo osoby, pro které bylo postavené, nebo to postavil. A já si myslím, že právě tohle, že se odborníci, že dokážou odborníci srozumitelně hovořit s veřejností, která je vybraná, protože se mne přijde kdokoliv, že sem přijde zájemce, tak to je to, co vytváří obecně vztah památka. A k tomuhle domu určitě taky. A myslím si, že souhlasím s tím, že by to mělo jít ruku v ruce, protože asi by bylo fajn, kdyby si to nevymysleli jenom představitelé města, ale kdyby i ti kulturnější občané tohle vytvali a nebávali se toho vůbec. Děkuji. Já jsem jenom chtěl říct, že si myslím, že to je dobrý nápad udělat nějaký den týden otevřených dveří a pojmout to jako součást nějaké vodovká kampaně přesvědčovací. A chtěl bych oponovat panu Milkovi, protože si myslím, že ta situace se zámkem není úplně srovnatelná, protože s tím zámkem bylo město bezradné víceméně. A proto se ptalo těch občanů, co by tam chtěli. Když to tady máme jasně danou jako představu, jaký ten památník chceme mít a v podstatě nám jde o to získat ty lidi pro tuhletu věc. Tady už nemusíme definovat, jako, co s tím. Jo, čili to důležité jasně udělat něco jiné, udělat něco, co by ale nebylo zaměřené na tu otázku, co s domem umění. Ale jak je ten dom umění účastný? Nebo je to účastný barák? Přesně to, co tady zaznělo, přesvědčit ty lidi, že je to nejdůležitější dům ve Zlíně. Právě to, co jsem chtěla říct, že tady nejde o to hledat náplň, na tom jsme se tady asi shodli, nebo to má místo jasné, ale spíš teď ukázat lidem, vy jste sem byli zvyklí chodit do galerie, zvyklí chodit na koncerty, tak se ale pojďte podívat, když toho všechno si dorešlo, proč ten dům jsme nezbourali, ale proč ho chceme rekonstruovat, jak je úžasný a přesně, jak říkala paní Jirka, vysvětlit každý, to, co jsme měli dneska tady dopoledne, tak udělat pro veřejnost, protože já si myslím, že Zlíňané o tom opravdu málo vědí a mají pocit, že 21. je to centrum všeho. A teď tady viděli, že ta daleko čistší stavba stojí tady. Pan Kaličánek, pan Márek. Určitě tohle je velmi dobrý nápad, co se tady připomněl. Já si vzpomínám, že prvně, když se chystala rekonstrukce a zde, tak kolem toho bylo na několik etap různých projektů, od toho, že se tam chodilo na exkurze, až po to, že se tam odehrávaly kulturní akce, a teda dokonce ještě v průběhu stavby, což je přišlo naprosto úchvatné, protože vidět v polovině rekonstrukce, jak to výhledy práce, bylo natolik atraktivní, že tam nestačilo ani zároveň. Bych chtěl určitě podpořit v tom, co by se tady vzpomínala s opravama honitek. Oni se podobného se snažíme v případě
docela dobrý, ale je to atraktivní, bez nesmíru. Ale to, co jsem chtěl říct, v případě města samotného, mně přijde, že, tady, že se dá opravdu opřít o to, že díky tomu, že se tady vracíme do historie, tak zároveň se vytváří nějaký bod vektoru dalšího směřování. Myslím, že tohle je jakoby důležité. Na základě uvědomění si svého, svých kořen bod, vlastně vidíme, kterým směr bychom by se s tím mohli vydávat dál. To si myslím, že je jeden z těch důležitých argumentačních podmínek, argumentačních argumentů, který by měl zaznívat i v naší veřejnosti. No, v jednom ze svých vstupů se město chválí za to, že organizuje takovéto workshopy, většinou pro odborníky, ale v této oblasti komunikace po památníku Tomáše Vati dávám jako horší trojku minimálně, jestli ne čtvrtku, protože už před dvěma lety jsem panu primátorovi řekl, že bylo dobré vytvořit přesný komunikační plán o tom, jak se bude veřejnost informovat, jak bude vypadat rekonstrukce památníku Tomáše Vati. A nebylo to nikdy vyslyšeno. A dělá mi to vrásky, protože už dva roky jsme ztratili, kdy lidi mohli vědět, co se tady chystá, jak to vypadalo původně, jak se to bude měnit. A mohlo to mít daleko větší dopady, než to má dneska. No, dneska se bojíme, jak veřejnost bude reagovat. A když vidíme, jaké jsou reakce na zámek a na jiné věci, že ty názory jsou roztříštěné v obrovském tom a my tady víme, co chceme, tak bych je do toho zaprvé nechtěl ani takhle pustit, ale potřeba, aby oni věděli. A s těma prohlídkama v průběhu stavby bych se stotožil, aby tady bylo co nejvíc lidí, aby tady chodilo se na to dívat a informovalo se o tom, co se tady vlastně připravuje. A takový plán nevznikl. A podle mě i ta sbírka byla vyhlášena brzo. To je můj názor. Pamatuju, když se to dělali, když to byly koncerty, tak občas si zjel mikrovus. Ale vůbec bych se nebála i toho, že ze spoda z náměstí se lidi vyvezou, protože ne, protože je to jedno přístupný. A ty by mohly mít velký kvůli, což se zatím nehlásím. Dostajte se vlastně na úroveň komunikace a to může být jako velice roztodivné. Já bych řekl jenom za sebe. Pokud máme 40 zastupitelů a bylo by potřeba jednoduše a lapidárně přiblížit význam toho domu, jsem ochoten přijít na zastupitelstvo a 12 minut přesvědčovat zvolené zastupitele, co vím o tomto domě a co si myslím, že by měli vědět, že i nějaký Kenneth Frampton sem přijel a byl nadšen, že možná spousta z nějakého Framptonovi už dávno neví. A toto je přítomno i ve světě, nebuďme malí. Čili jsem ochoten přijít na jakékoliv zhromáždění a přiložit ruku k dílu. Další věc je v té komunikaci. Je moc zajímavé, co teď zaznělo kolem toho zámku. Zámek se prezentoval dvakrát. Jednou, když byla taková ta nejistota, co s ním, a po druhé, když se pak řešili ty nové návrhy. A Zlíňáci si myslí, ta hladina ve Zlíně jako věděla, že co si se děje kolem zámku. To znamená, stačí v magazínu Zlín dva zajímavé články, třeba jako jiný, jako třeba populární, aby si lidi věděli, aha, co se děje. A potom je samozřejmě otázka, mě se strašně líbí, jak tady zaznělo, že ti odborníci můžou tady udělat nějaké, to, co dělají třeba ti debrujáři na 1. máje, to je bezvadné Baťově výlet. To znamená opravdu hry odborníků, ne hry, ale prostě poutavé vyprávění o detailech a to silný segment veřejnosti zaujíme. No a pak jsou tady jednoduché formy, které používám já. A to jsou plakáty. Všichni vědí, že byl Baťa. A nikdo neví, co dělal. Já dneska přijdu na přednášku, roztáhnu tento plakát a zeptám se. Milí posluchači, proč si myslíte, že je tady ten mamut? A nikdo neví. Dobře, Baťa zaplatil mamuta v Brně, v tom pavilonu.
dneska už je tam sice druhá generace mamuta, ale to je ale řekl bych, tady jde pouze o ten moment, jak si neříkám ani tak překvapím, jako zaujetí. Prostě mladá dívčina hravým způsobem přiblížila jakousi mramorovou nebo bronzovou figuru. A řekl bych, v tom okamžiku to obecenstvo zbystří a začíná poslouchat, že Baťa uměl 35 oborů, jo? Nebudu to jmenovat. A Domečku je tady dost, to vidíte. Já vidím, ale myslím, že tady mám pro písmenko, ale... Tu námořní doprava, ale to nebude. No, ale když si to vládne, pořádně, vizuálně. Tady ono, ten Baťa, víte co, Baťa je strašný. To jsou takové věci. Stavde vidí hmoty a co tam ještě? Domečky tam jsou. Ale chtěl bych říct jedno, udělíme potom jednoduchou věc. Do magazinu jeden, dva poutavé články a město Olevné bezvadným plakátem, kde bude nádherný budoucí památník. A řekl bych, lidi to budou bezděčně v tou řeči ulice tím plakátem třeba vnímat. No, můžeme vymyslet různé věci. Ale řekl bych, nepodceňujeme ani takovéto lapidární sdělení. Nějaké
Takže teď to je vlastně všechno na panu Stojeru. Takže já jsem to zrovna řekl, očekává. Ale hodně štěstí, že mě to je. Že mě to je, aby to vznal. To bude chtít generál. Někoho dotknout a myslím, že to netýká jenom Zlína, týká se to jako všech různých situací. Myslím, že existuje ta obrovská naštvanost, ale taková určitá apatie jako široký veřejnosti ke jakýmkoliv slibům. Jakmile řeknete, že něco chystáte, tak to neznamená jako vlastně skoro nic. A já jako rozumím mnou otevřeným veřejním a rozumím exkurzím a rozumím výhledu odborníků, ale nikdy bych to nedělal v baráku v tomhle stavu. V momentě, kdyby se ta věc začala dělat, i kdyby to byly jako drobné věci, že se něco děje, tak v tu chvíli ano, ale ne předtím. A vysvětlím jednu věc, prostě klidně zase jako prvok, tak mě ta věc připadá tak jasná, že já nepotřebuji znát názor široké věci, myslím, co si o tom myslím. A myslím to s plným vědomím toho, co říkám, že a spolehl bych se na to, a klidně bych na to seděl tu kartu, když se to zatýká snadno, že až to budete mít to jako, a jako budete muset ustát to docela dlouhý období, jako tohle, co se to tam děje, co to tam děje a tak dále, ale já bych se vůbec z toho třeba skoro i šoku, z toho, co to najednou je, jako vůbec nezapaloval. A klidně bych jako se pokusil přestát ty pochybnosti, ale to jako vlastně bylo to super, bylo to umění a teď to není nic a tak. A počkal bych si na ten výsledek. No, tam je důležité prostě přesvědčit ty tu reprezentaci, aby zbyla ruku, protože to město do toho nasype ty peníze a to bez toho vysvětlování nepůjde. Jako my tady jsme každý do různé míry nějak do té věci vtažení, známe ty historické souvislosti a známe ten společný cíl, ale 95% zastupitelů to nezná. A těm především je to... To znamená, bavme se o přesvědčování zastupitelstva, ale ne o přesvědčování veřejnosti, to jsou dvě různé věci. Já si můžu, ano, jsou to dvě různý věci, ale já bych tady se postala, že prostě do toho nepouštěla s tím, že máte samozřejmě pravdu, že dokud to nebude, že hned ze ní bude následovat první krok k tomu, aby ta rekonstrukce začala, může to upadnout do kategorie slibuje vám něco, ale mně to připadá, že tady k tomu, aby rekonstrukce začala, už zbývá tak málo, že to může být třeba den otevřených dveří při definitivním konci jakéhokoliv provozu. Vidíte tady, to vypadá, že galerie i filharmonie odešly včera, je to tady vybavené téměř stejně, jak to bylo. Čili pořád ještě tady může být jakési očekávání, co se sem vrátí, tak ve chvíli, kdy se to začne odstraňovat. Přijďte se na poslední koncert, přijďte se na poslední podívat, jak to vypadalo a promítnout tady třeba připravený film, jak to bude vypadat, nebo nějak takhle, ale už to spojit opravdu s tím začátkem, to je velká pravda, ale neopomíjet veřejnost, protože to by se to mohlo umístit. A hlavně protože ta stavba je jaksi stranou toho všedního roku, jsem zase tak moc lidí nechodí, aby jí měli před očima a věděli, čím mohlo pocítit, čím nebo pak řeknou, oni tam asi vysávají na instrukci nějakým domům, co to je, kde to je, to si tím zapomenout. A hlavně, co je to původní stav, oni neví, co to je. Neví, co to je. Vy se řekne do původního stavu a oni si myslí, že teda se to tady jako zakonzervuje. No? Co tě ptají? Kdo se ještě pamatuje? Oživují ten dům, že mi přijde, že ten dům je tady prázdný a není v něm život, to je škoda. Že vlastně, a to v jakém je stavu a to, co vlastně umožní, protože zde teďka nevadí, se tady něco zničí nebo tak vlastně ho takhle jakoby dál poskytovat nějakým dalším akcím mi přijde dobré, protože jako, tím, že teď jako obrovou budou nějak jako užívat, tak to vlastně jako, tak jak by se měl potom někdy, měl by to jiné používat, když opaj. To je taková jakoby jedna, že se vlastně nebránit tady těm aktivitám, které by do toho domu vstupovaly, ať jsou studentské nebo nějaké jiné kultury. A druhá, to
plánuje nějaká rekonstrukce a vrácení do. Tak, takže vlastně i v tomto stavu, v jakém to je, vlastně ho zpřístupňovat. Jo? Že vlastně, když tady jako někdo přijede, tak neříct takhle pět tady zamčené. Jako do toho domu projít a nebá se toho, že to tady vlastně je teď, řekněme třeba trochu neutěšené, ale jako, to je vlastně ten proces, že to už je takový nastartovaný proces té přeměny. Jo? Spíš se to jako, a to je vlastně to, že říkám ano, teď ten to už jako nastalo, to už nastalo tím, že se o tom vlastně rozhodlo, že to takhle bude. A teď už to vlastně běží, je to jenom ve fázi jako třeba projektu. To bylo fajn, že už jsem měl ten fázi toho projektu, ale vlastně a už se o tom hovořilo jako o tom, co se vlastně děje. Chtěl poznat, co říkal Dangebian, protože samozřejmě je pravda, že přesvědčovat zastupitele je něco jiného, než přesvědčovat obyvatele, ale jsou to spojité nádoby. A to z toho důvodu, že zastupitel se často identifikuje s problémem přes své voliče. Je to prostě jednoduchá matematika, ale zároveň ten moment identifikace je nesmírně důležitý potom pro samotné vyznění celé té akce a vyznění stavby samotné. A ta proces identifikace je opravdu může začít už teď. Myslím si, že řada zástupců magistrátů, která tady jde, tak nejenom po dnešním odpolední bude mít k této stavbě trochu jiný, důvěrnější vztah a to je velmi důležitý proces, kterým je dobré, když prochází i obyvatelé. Už jenom obyvatelé ucítili, že najednou mají další moment toho, proč být na zvým pyšným, proč němu mít velice hrdý stav. A tohle, všechny tyhle polohy, já mám za to je možné nabízet už na polování historie tohoto domu. Jenom mě napadla ještě jedna věc pro argumentaci se zastupitelama. To někdy pomáhají takové ty jednoduché argumenty. Tak v podstatě památník Tomáš je taky je poslední objekt Gahorové prospektu, který není ještě zrekonstruován. Všechny internáty, i tady policie, i škola, všechno zrekonstruované. Nebo alespoň výrazně opravené. Tam ještě kolem toho může být jako hodně diskuzí o tom, jak má být radikální.
liga má být jako pozvolná, nebo jako jakou má být jako formu, ale jako je to téma, který by se jako mělo zabývat, protože to je ten důležitý. Já bych využila právě, teď jako opravdu to, co řekl Pavel, tak mě úplně uzemnilo. A myslím, že bychom měli využít toho velmi svobodného prostředí, které jsme tady prožili a prostě pozitivní energie k tomu, aby jsme zkoumovali něco pro ten dům. Myslím si, že v tomto smyslu jenom můžeme podpořit, že to byl správný krok a že zastupitelstvo určitě nemá žádný důvod brát zpět slib toho předchozího zastupitelstva, protože to bylo to předchozí zastupitelstvo. Takže obnova do původního stavu je na místě. To, co říká Lotka, že kdo už si pamatuje, co to je původní stav, je důležité, aby tomu rozuměli ti zastupitelé, co to je původní stav. A pokud mají pochybnosti, můžou se vždycky zeptat. Konec konců existují opravdu všechny ty dokumenty, které říkají, co to je původní stav. Cílem bylo vytvořit nějakou myšlenku pro to vnitřní vybavení toho objektu, čili podpořit vašimi autoritami snahu zachovat ten objekt jako prázdný. A na tom jsme se tady v podstatě asi všichni zhodli, protože nikdo neřekl, dejme tady výstavu železničních modelů, dejme tady výstavu čehokoliv dalšího. V podstatě všichni jste se zhodli na tom, že prostor má působit svou monumentalitou a má se do něj periodicky něco vkládat. Paní doktorka Michojlová odchází na vlak velice nerdy, dva ztrací metr. Já se vámi vloučím, mě to vyšlo do toho velkým uplacením na vlova, že říkám, že to je. Tak, teď je, jak kultivovaně, srozumitelně, ale přesto dostatečně pádně sformulovat, nedávejte do toho prostoru. Jenom jeden námět, vždycky baví jako to říkat obráceně, já myslím, že ten objekt má být plný. Má být plný myšlenek, soustředění, jako toho zážitku z toho prostoru a tak dále. A to se dosahuje tou fyzickou prázdnotou. Jako, myslím si, že takhle to má být komunikovaný, ne tím, že tam jako nic tam není. Jako prostě, tak budete zklamaný, myslím, že se tam něco bude dělat, tady nebude. Plný myšlenek. A postery. Inspirací. Ano. Ještě jedna věc, co to letadlo? Ale to trošku ještě vypadává, jestli teda letadlo, ale letadlo. Ne, tohle je skoro jasná věc, co si myslí. Já myslím, že kdybychom teď hlasovali o letadlo, že se překvapíme. Ne, pojďme hlasovat letadlo. Spíš, že hlasovat možná o tom, jak ještě hlasovat. Tak zastupitelstvo schválilo v roce 2013 závěr, který říkal obnovit pětní část památníku Tomáše Bati, pětní částí, aspoň tak, jak to vnímá stavební historický průzkum, je právě ta část zapadu. Takže existuje usnesení obnovy obě budovního stavu a druhé usnesení, které mluví o pětní. Jsou to tři body. Protože stavba, tam je jasný, co je stavba, letadlo není stavba. A teď je otázka, co je pětní část muzea, památníku, jestli to je teda jenom to letadlo, nebo jestli to pracovna. A takovýhle věce. Já myslím, že málo by to být prázdno, tak má prázdno. Myslím, že ta pětní část tam byla jasně definovaná i charakter těch expozic. Taky rozsvat oddělil celý část člověka do listy oddívající části těmi skleněnými stěnami s subtilní budovou krávy. Vlastně jsme definoval, respektoval hodnou rozdělení květní a květní části. Myslím, já to teda vnímám, takže já tam z těch květních věcí nevracel nic. Ale toho letadla jakoby jsem sám nějakým způsobem trošku rozpolcený, protože pokud si představím nějakou jako budoucí intervenci, až třeba jednou, tak jakou si překážku v tom letadle jakoby vnímám. Protože přece jenom je to velice
silný věc už kvůli tomu umístění, že je to v podstatě v centru toho volného prostoru. Takže jako já třeba osobně si tím letadlem 100% jistý nejsem, jako jestli by tam se téhle pozici vrátit. To je pravidelný tohle. Je to v každém případě symbol. Je to nějaký symbol. Letadlo není. Bez toho symbolu si nedovedu ten památný představit. Já si myslím, že ten, jo, pardon. Ale to letadlo není. Kdyby to letadlo bylo zaparkované v hangáru, nebo bylo v muzeu a šlo jenom o tom tam vrátit, je to jiná věc. Letadlo není. Motor stojí u vás, pokud se nepletu. Nestojí v muzeu, motor je kde? To je taky není. Motor taky není. Já myslím, že nic z toho není. To letadlo nebylo to původní letadlo, to byla zmenšená. No ale bylo to letadlo, ve kterém se zabil, takže k němu byl ten emotivní vztah toho, že to letadlo nebude. Ale to teďko není, takže... Na druhou stranu podívejme se, jak to letadlo vypadalo, když dopadlo. To proto bylo... S ním udali nově svěry do toho prostoru, tak to vlastně mělo smysl. Proto to mohlo být i zmenší. Proto to mohlo být zmenšit, protože... Vlastně museli zmenšit. Ale vidíte, kdyžka jsou se dělat celá, to je řada modelu a tak dále, to nechci zabíhat.
prostě existuje možnost, jak podle dobové reprezentace tam tam hodně relativně v tom objemu těch peněz, to je několik procent. To je prostě nominátní položka toho. No, v tom popisu i v těch článcích, takové jako nějakého korespondenci, prostě to letadlo nehrálo vůbec žádnou roli nikdy. Myslím si, že jako Dahu jak padl do rovnou tu budovu, kdy jako to letadlo nebylo vlastně jako, i když to byl ten exponát, to letadlo, tak tím se nějak moc nenabýval, jo? Jako to možná považovali jako samozřejmě, že se to tam dá. On se to udělal ten symbol toho kříže, i jako tu rakev, i jako všechno jeho dohromady, ale jako ta budova nebyla koncipovaná a priori jenom kvůli tomu. To je prostě ta podstava. Takže já myslím, že když tam bude chybět, tak to bude to jako tragédie nebude. Já to mám jiný názor a nevím, na kolik je to vypřené, nebo není, to jsem musí přijít. Co si myslel Baťa, co mám hovora? No Baťa už se asi nemyslel. Jasně, obecně, co by si myslel? Co by si myslel Baťa? Pokusím se položit otázku. Je tady platné usnesení zastupitelstva z roku 2013, které říká, že má být obnovena pětní část památníku Tomáše Bati. Bez nějaké bližší definice, nicméně tou pětní části památníku Tomáše Bati je obecně rozuměno právě jako to připomenutí smrti Tomáše Bati a to připomenutí prostě to letadlo v každém případě v sobě nese. Je potřeba z pohledu společenství, které tady se sešlo a přemýšlelo, je potřeba revidovat toto usnesení zastupitelstva? Já bych na to odpověděla, že otázka obnovení pětní části přece neznamená doslovnou repliku. Obnova může být provedena jinými prostředky, které ten původní stav, který neexistuje a je viditelný, nebo připomenou, ale ne, že to musí být doslovná replika toho, co tam bylo. Co ta pětní část všechno obsahovala, to byla ta vista, letadlo a nějaké ta kancelář zařízená, nebo ještě tam, jenom ta vista a letadlo. Vista a motor, nebo ten motor? No to tam bylo potom doplněný, ale ten s tím jsme nějak nepočítali. Oni tam na vysvětleno, to by nebyly vysti tři, to mám všechno, my jsme vlastně v té studii to pak redukovali skutečně na to úplně jinou, což byla ta jedna vista. Ta vista je taky pokorovým dílem, asi bylo ty říct, že to vista Tomáše Bati stvárná nebo... Jenom v rámci takových těch autentických reakcí mě vůbec nenapadlo, že to bez letadla. Nebo ani na té finu mě jako nenapadlo, že by to tam nebylo. Já teda souhlasím můj názor, že to letadlo by tam mělo být, protože když zanecháme čistou konstrukci, tak to určitě bude krásný památník architektu Gantourovi, ale prostě to letadlo je skutečně pro mě symbolem toho Tomáše Bati, jeho uvažování a taky jeho smrti, takže pro mě to letadlo. Já mám dojem, že právě to usnesení zastupitelstva bylo výsledkem jakéhosi mezního kompromisu mezi těmi, co říkali prázdný prostor a těmi druhými nějaká nápad. Jo? Že se prostě řeklo, dole bude letadlo s bistou, jako prostě jakási ta náplň, že tam člověk teda někoho něco najde, se prostě potřebují ty předměty, tak tam něco najdou. A ta horní část, to bude prostě jako ten prostor pro nějaké intervence a takové. Takhle se tehdy uvažoval, že to byl jakýsi kompromis, který tehdy by to zřejmě považovalo za ten, který by mohl prostě projít a být vysvětlitelný občan. Tak jak se to vedla představit z nějakou velkoplošnou projekci toho původního tedy? Za toho světla, který by měl. Tuto technickou připomínku, kdo někdy zkoušel v takhle světelně vzpomínaném objektu, co na tom projekce, tak musí vědět, že to nebude dobře. Ani holografické, ani nějaké. To je opravdu velmi svízelná myšlenka. Za současné technické možnosti, samozřejmě, že tam bude vědět. Já bych s dovolením z toho pětnáku, prosím tě, ty jsi řekla před chvíli, že by, kdyby hlasovali, že by možná překvapili. Mohli byste zkusit zahlasovat, prosím vás. Já jsem to jako zadočal, takže kdo je pro letadlo? 3D.
Po 14 letech úvah a po 2 letech krásného baráku
Jenom jako jednoduše. Možná spíš to, co asi bylo tady řečeno, že to se vlastně nemá čekat na hledání nějaké hodiny, že se má prostě dělat ten důvod a ten, že ten důvod prostě najde tady v mnohý smyslu. A hlavně na ten nemá jít proti tomu domů, že vlastně, že ty firmy, jak ten důvod jako bude mít formu, a když se to bude tam na ten hledat, tak prostě ten důvod má oživovat, doplňovat a v žádném případě nemá to dělat nebo jako. A to si myslím, že vám tam může velmi dobře posloužit, tak je to, že panuje nastala shoda s nastavením konceptu rekonstrukce továrku má všechny, tak jak je překládal architekt Petr Šetečka. To si myslím, že je tam velmi důležité. A tohle vlastně je ten pro mě hlavní message, která má jít k zastupitelům. Já bych se na toho chtěla zeptat, pane architekte, omlouvám se. Vy jste se k tomu dostala zároveň nějaké soutěže nebo přímo? Mně připadá, že vždycky škoda se ochudit o nějaké další pohledy. Třeba bych se ptal, jestli to je definitivně projekt, který jim zpracování jste pověřili, nebo jestli jsme s tím, že máte studii a... My jsme udělali studii a ta studie měla takovou historii, že navázala na ten samý historický průzkum, který jsme měli v roce 2001. V roce 2006, když se ukázalo, že se ten objekt postupně vyprázdnil, tak jsme s tehdejší paní primátorkou, nebo tehdy byla myslím radní pro kulturu, paní Ondrovou, svolali takovou konferenci, kde, pro kterou jsme připravili vlastně tři studii v takových třech variantách, jak jsem o tom měl v té prezentaci, od té úplně asketické podoby dochodovské až přes nějakou dokonalejší a nejdokonalejší z hlediska vnitřního klimatu a právě těch médií v tom objektu. A ta konference vlastně nasměrovala tu cestu už jenom na tu jednu variantu z těch tří předložení. A to jsme dopracovávali do podoby studie v roce 2013 až 2014. Čili varianta soutěže na rekonstrukci toho původního stavu. Zatím takhle projekt, zatím se projekt nedělal, nebo musíme skončit s tím studií, a projekt se bude nějakým způsobem řešit. Ale v tom, co se odehrálo doteď, vlastně šlo o to zhodnout se na spíš takým koncentrovaným způsobem na tom zadání, na tom směru, kam se chceme dostat. Mně osobně připadá, a teď to nemyslím, jako jestli v tom figuru já nebo kdo jiný, že v tomto případě a v podobných případech je trošku svízelný, pokud by se to řešilo právě třeba tím, že si sejde nějaká fronta a bez této poměrně hluboké debaty a širších souvislostech vybere nějaký jako vizuálně zajímavější návrh, pokud to zadání třeba není jasné. Vys debata o letadle. Já jsem dělal řadu studentských prací, který na to téma prostě tyhle čas od času školy zadávají. A vlastně jsem byl zklamaný tím, že tamto letadlo už nejde. Takže jako připouštím svou posedlost letadlem možná, ale na druhé straně mi připadalo, že tamto zadání jako by nebylo úplné. Ti lidé k tomu přistupovali jako ke kde, jaké budovy třeba v továrně a vlastně dělali konverzi na cosi jiného. No? Což si myslím, že v tomto jako jsme trošku jinde, než třeba u těch továrních. Mě jenom napadlo, když byste se teda všichni, kromě nás, no, jak jsem zjistila skvěle na letadla, tomu jsme se na tom nedomlouvali, je třeba zadání typu, a já jsem se trošku nebyla jistá, jestli to je bylo úplně dobré. Ne, jasně, já jsem jako... Ne, já jsem k tomu jenom chtěla říct, že mě i ta, to usnesení obnovit pětní část památníků vůbec neevokuje, že tam musí být vráceno to původní letadlo, jak bylo. Klidně tento typ zadání může u někoho evokovat něco jiného, což nikdo z nás teď neumí představit. Proto jsem se ptala, jestli to zadání projektu je vlastně automaticky vám, nebo jestli se bude ještě mezi tím něco dělat. No, takže ten projekt je vlastně rozdělený na takové dvě věci. Možná tři. A jedna věc je ta vlastní materie toho baráku, kde je jakási zhoda na tom restaurování. Druhá problematika je to zázemí, které teda je umístěné v sousedním budově, kde se taky dlouho nevědělo, co je, jestli to nebude muset vzniknout někde pod zemí tady v okolí
otázka k řešení, určitě může, správně, určitě může. A či to je druhá věc, jak samozřejmě ta volnost je větší. A třetí je ta potenciální vnitřní úprava, řekněme už tam pivu, nebo tam ta ostatní, o které vlastně už jste bavíme a kde určitě ta zhoda byla i v komisi městské pro památky a podobně, že pokud by tam mělo být nějaké dlouhodobější intervenci, nebo vlastně jakékoliv intervenci, takže by to mělo být uděláno formou nějaké kreativní soutěže nebo výběru prostě tohoto typu. Což si myslím, že je vlastně způsob, který třeba některý z státy se zahrává, že u tohoto typu objektů, jako vstupují z toho, kterého tam řeší, to jeden balík zadání, ale si vybírají trošku jiné profese na tu vlastní třeba restaurátorskou věc a jiné, myslím, projekční na ty interpretační nebo vresené věci. Tolik na vysvětlenou, samozřejmě se to nějakým způsobem historicky větvilo a vyvíjelo, takže ta role se to všechno jen měla v tom průběhu času. Já mám akorát obavu, aby nedošlo k tomu jako centrálu výročné, že potom prostě se řekne nebyla soutěž, jako zastupitelstvo vybralo z jedné varianty a co kdyby bylo něco lepšího, že a s tím se to jako operovalo samozřejmě dlouho, takže jestli prostě nemá být na základě nějakých právě těch normativ, vyhlášená ta soutěž, ukáže se, že třeba to je nejlepší, že, ale je to prostě to město, má být nějakou, jako ty zastupitelé mají nějakou argumentaci. Když si řekl, že chceme navrátit do původního stavu, tak jako je reálně tam dělat jako soutěž. No to právě se ptám, jo, jako aby potom prostě jako to nedopadlo jako výřečné, kde se pak operovala tím nebyla soutěž, neřešilo se vůbec zastavení té podky, že? A to bylo to je to někam jiná, protože na základě toho musím se dělat soutěže ve všechny. Ale tady je to na zastavení, protože... No já se ptám, já neříkám, jako že... Jako co vás to bych teda jako... Vlastně to soutěžilo, protože když se dělá nový výběr, který je... Se to mohli se dělá třeba konverze nějakého, že na to vzniká nápad, že to vlastně ještě tady celkem to zadání jako... Vlastně ten návrat toho původního a... A jsou tady tady diskutovali, ale co jsou umístění zázemí, že jestli by teda, jestli teď ještě otázka si hledat jako nějaké jiné formy, nebo co tady bude. No, jestli je to prostě jedna varianta, jestli je ta správná, jestli si to jako vezme zastupitelstvo, že tohle je to správné, tak jako mě, jo, já nejsem investor. Naopak, ty jako občan z Lína, si jedete z investorů a máš tady, já nejsem občan z Lína, to píš, že to vůbec právě proto říkám. Jsou ty, mají tam vyplánovaný kolonáru a tady bude vypadat. Začít, to si myslím, že by mělo zaznít.
protože to tady jako rezonovalo neustále. Jenom to poznámka, že je trošku nebezpečné psát to jako nečekat na náplň, náplň se najde, aby se potom nehledala zase ve velmi široké jakoby, spektrum. Já tu náplň, když tak aspoň úplně náhodou se snažil jakoby, přiblížit tomu, o čem jsme diskutovali. Ať už se třeba vyloučí ta varianta toho, že by se šly nějaké historické exponáty, nebo že by se šla prostě nějaká vyloženě ve větší míře nějaká pěta nebo taková. Nečekat na náplň pět. No, mohl nečekat, že se najde jako, v těchto určitých vodách, až už se prostě neloví, jako prostě se k tomu nevrací zpátky. Respektovat velkorysost. Mně přišlo dobrý, že co říkala Jitka, té náplň to byt, že by neměla jít proti tomu domu, protože si myslím, že je to důležité. Aby to bylo srozumitelné, já bych se přiklonila k tomu, jako nebudovat muzejní expozici. Symbolická instalace nebo symbolická expozice, protože to je jako své něco, ale spíš asi nějaká umělecká instalace. Tak, soustředit se na připomenutí baťovských myšlenek nehmotný způsobem. Zážitek jako velkorysího silného magického prostoru.
vozovkách prázdnýma, nebo možná bezobrazové, a jakési stišení a soustředění se v tom prostředí. Má tuto možnost, že se dá, že to by mělo být jako ten podmluvá, který si řekneme, že o toto nám zde, a pak za druhé může být, že teda to je expozici, a třetí, že tam můžou do toho zaznívat ty baťovské myšlenky. A mi se pořád zdá, že to vlastně říkáme všichni podobně, že jde o to předvést ten opravdu ten plnokrevný baťovský prostor velkorysí v té čistotě. A ještě tak opravdu, tím si myslím, že bychom měli začít, pokud se vejeme vnitřku toho domu. Jako využít prostor pro soustředění myšlenek, nebo takhle třeba. No, tak prostě zazní ten prostor, to je jeho původní síla, jo, přece v tobě. Nepožívám slovo prázdnou. Památník Tomáše Bati má svou velkorysou prázdnotou. Nabídnout možnost, ne? No, za svou atmosféru. Už tam byla atmosférou, ne prázdnotou. Já bych se nebál na těch pojmů, jako je stišení a soustředění a tak dále. To je to. Prostory si prostor využít to stěžení. Já bych to s tím už doplním, tak jak tam primátor, tak teď jste začínali tím citátem Gaborovi, který tu věc popisoval. A ten citát znovu použil. A řekl bych, toto chceme, aby tam znovu bylo, protože teď to tady není. Ale to je to dlouhý, ale to začíná, to je to účel památníku, je ideový. To je úplně všeho. Ale jako ta snaha, která tam je propsaná, to znamená, která by možná dneska někomu připadala sněžná, to znamená vůbec propsat do kvalit stavby vlastnosti člověka, kterým se ten památník týká, což jako je třetí téma, tak ty jsou tady dneska nedekodovatelné všechny jeho vlastnosti. A smyslem té obnovy je, že to bude zrovna možné, ne? Jako o to jde. Aspoň takhle to chápu. Tím bychom měli začít, prostě tím by měl ten já myslím, že už to teda skoro máme. Tak pokud začneme tím citátem, který je v úvodu, účel památníku je ideový, proto je třeba dát použitému konstruktivnímu standardu ideovou nákon, bych skoro řekla, že nemusíme, ale aby ten památník Tomáše Bati vyjadřoval. Nebo chtěl bych, ano. Aby památník Tomáše Bati znovu vyjadřoval velkorysost, jasnost, vzhled, optimismus a prostotu, to byly všechno zvláštnosti Tomáše Bati. Výborně. Pod dva. Prosím. No jasně, dobro. Tento, který to konstruktoval, že? Je to připomenutí člověka, který je o tohle to zásadní a je to nejlepší dílo od toho člověka, který prostě měl. Bod 2. Soustředit se na připomenutí baťovských myšlenek nehmatným způsobem. Bod 3. Neotávat s obnovou památníku Tomáše Bati. Bod 4. Nebudovat muzejní expozici. Můžeme to dát takovou překozí nebo budovou začátku? Ne, to je takové osečné. Podle mě to jsou známé, ne? Že prezentujeme nehodným způsobem, žádka, nechceme zprovat, co můžeme způsobem. Dobře, můžeme. Já si dovolím jednu poznávku, tam jak uvádíte nehmotný přesložení, nebo by ještě tam by mělo být něco z toho spisu temporální, to jsou nějaké krátkodobí, že to klidně může být i jedna instalace objektová, která se nezakládá právě být trvalo expozice. Krátkodobým jsem měla před chvilkou problémy u vás, já jsem se tam přikláněla k tomu krátkodobém. Čili já myslím, že lidi, se tam bude napsáno na nějakým způsobem čárka, nedělá nevytvářet muzejní expozici, tak je to poměrně prostě své, protože muzejní expozice většinou trvalá a ta je tak krátkodobá instalace. Bez tradiční muzejní expozice, aby se to třeba trochu zkouším, jestli by to. A tím by se řeklo, a dělám netradiční jednorázovou věc,
čili rezignujeme na tradiční muzejní metody, jak se obecně chápou, necháváme otevřené dveře pokrokovým možnostem. Takže zkusím to přečíst. Soustředit se na připomenutí vaděvských myšlenek nehmotným způsobem, nebudovat tradiční muzejní expozici. Je tam někde jako chybí jedna věc, se právě, že na tom tady je zhoda, a to by asi možná taky jak to zaznít mohlo, že tady je zhoda na tom, že ty kvality toho objektu jsou takový, že stojí sami o sobě. Proto říkáme tohle všechno. Jako, někdo s tím nemusí souhlasit, ale jsou tady prostě lidi, kteří říkají, že jo, co jste tady pozvali, kteří říkají, to stačí. Jako, tady panuje zhoda na to. Že to může mít takovou sílu, jako, že prostě budou všechno překvapení. Že budou vám působí svou přirozenou silou. Já bych použila to, co tady několikrát zaznalo, že to je nejdůležitější stavební objekt města Zlína. Ano, tak určitě. To jsou všechno argumenty, které určitě dají svobodu. Ale samo o sobě dostatečně to, co vám dále potřebuje další náplň. Je tak dobrý, když se podaří zavřít ty dveře, ale to může jako někdy v závěru se tam začnou přidávat nějaké další věci, že tam něco chybí, že jako je prostě, ale že se to zatraktivní, tak asi všichni cítíme, že to je fajn. Já bych teda ještě jeden bod měl, ale myslím si, že to taky tady bylo zpánovaný, že by se měl usilovat o maximální otevřenost a přístupnost. Takže by měl opravdu se zvolit o tom, že může přijít prakticky kdykoliv. To tam je v té charakterice, ne? Tam je ta otevřenost. To tam je vyslovitě zmíněná, tak ať se vezme důsledně jako do všech jako dalších kroků. Neustále veřejnosti zpřístupňovat památník Tomáše Bati i v současném stavu. Já jsem tím myslel spíš, aby ten cíl nebyl, že se to prostě otevře 10, ale že vše. Jako si přestat s tím, co si dneska představím, když jsem měl otevřeného zemící. Ale netrvá na tom, že to potřebujeme na sebe, takže by živá bude vlastně něco a když to řešit. Tak, v té výdací dvaze já jsem tak řešit, kdy to možná už. Myslím si, že já se zmení, proč to bude nám. Tady bych to dělal, to dělal, to dělal. Dobře, tak to. Takže pokusím se ještě jednou přečíst, aby jsme se mohli s klidným svědomím uzejít dobře vykonané práce. Památník Tomáše Bati je nejdůležitějším stavebním objektem města Zlína. Sám o sobě je působivý. Cílem obnovy je, aby architektura památníku znovu vyjadřovala velkorysnost, jasnost, vzhled, optimismus a prostotu. To byly všechno zvláštnosti Tomáše Bati. Zvláštnosti. Zvláštnosti. Při obnově je potřeba soustředit se na připomenutí vaděvských myšlenek nehmotným způsobem, nebudovat tradiční muzejní expozici. Neotálec obnovou památníku Tomáše Bati. A neustále veřejnosti zpřístupňovat památník Tomáše Bati i v současném stavu. Já vám všem velice děkuju za účast. Dovolte mi, abych na závěr omluvila paní tajemnici, která se s váma chtěla všema osobně rozloučit, ale měla nějaké rodinné odkladné povinnosti, tak se omluvila o něco dřív. Děkuju vám moc, že jste tady strávili den. Děkuju všem, kteří prezentovali. Děkuju svým kolegyním, které tady přichystali prostředí pro to, aby jsme tady celý den mohli přemýšlet nad památníkem. A doufám, že se nevidíme naposled a že se budeme třeba postupně při přemýšlení, jak nám to dobře ta obnova a co by jsme té obnově mohli dělat ještě lepší. Děkuju moc. Ještě se účastní. Děkuju. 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 Děkuju.